Přátelé, vítám vás back. Máme tady středu. Dneska nás čeká dodělávání nějakých questů. Protože ještě to tu chci trošku prozkoumat v tom světě, než se pohneme dál. Podíval jsem se na pár věcí na net, třeba kde máme najít toho elfa na ty questy. Co mysleli těma rodičema u té Sphinxy. A to by vás jako nenapadlo, to mi věřte. A pak jsem hledal na streamečku, kde jsme našli první ten medailon. Takže ten máme. Každopádně, jako vždy přátelé, udějte si tu pohodlí u nás. Hezky se uvolepte. A jdeme na to. Tak, my za ní teda ještě nejdeme. Kolik nám zbylo Ferrystone? Tyve, už jenom... Nezdílí jeho funkci? Sdílí, vole? Tak jinak už máme asi 4. verzi té češtiny. Nebo kolikátou. Takže jsem nám ji tam zkusil dát. Třeba budeme dělat méně toho překládání. Já to tak budu hlídat teďko na začátku. A když se mi to bude zdát jakoby hodně špatný, tak tam dáme zpátky angličtinu. Když tam bude nějaká chybka, tak nám ji vždycky opravím. Nebojte. Ale říkal jsem, že 4. verze už by mohla být, jakože už je v pohodě. Tak, my musíme, přátelé. My musíme do Melvu. To znamená... že půjdeme z Venwortu. Já jsem prosil tolik těch Ferrystoneů v tom cestování. To není možný. Nemá to fakt nic neudělat. No, co se dá dělat? Budeme muset nějaký najít. A nebo budou nějaký koupit třeba. We seem to have arrived without issue, but are we safe here? čákat, souky. Elfové mě moc nenatkli, no. Já jsem se díval na netu. Takže se zajdeme za tím borcem, co dá ten quest pro ty elfy. To taky můžu udělat, když jsem tady, anebo až potom. Asi až se sem nemusíme vracet. Já hraju hodně moc, jakoby z 99% hrajeme u mě na Steamu vždycky jenom z mojí hlavy, ale tohle je ten typ hry, kde prostě... Kde to nechci všechno vymýšlet. A zabralo by nám to strašně času a byla by to nuda. Tak, u tohohle týpka si máme vzít quest. Yeah, I possess no ill intent, I assure you. I merely wished for a closer look at these bows. Zatím je překlad v pohodě. Minul jsem to hodnotil, jasně. Hele, to bych asi jako koupil, no. Asi bych to koupil, ale bylo by to z toho důvodu hlavně, že já jakoby nemám takhle rád, když mám nějaký pásky nedokončený, nebo prostě když do nějaký hry nebo do něčeho vkládáš čas a pak je to prostě jakoby k ničemu, nebo to nemá žádný závěr. Jo, takže jakoby asi bych to koupil, no. Asi bych to koupil. Je to tak, no, momentálně to mám fakt tak 6 jako z 10. Protože se stane, prostě je to náhodný, stream od streamu. Jdeme něco dělat a fakt mě to celkem baví, máme tam hodně fightů, ale pak třeba tam je něco hrozně prodloužen, nebo máme furt ty samý enemáky dokola a už se pak říkám... Takže uvidíme, jak to dopadne dneska. Já mám dneska v plánu udělat toho elfa, ten quest, dodělat tu Sphinxu. Ona má pak ještě jeden oltář s hádankama, což je teda úžasný, no. Dojdeme si pro ten Seeker Stone. To víš, no, jak ty RPGčka mám rád, tak i když jakoby to má dost chyb, tak mě furt to jako baví v tom světě. Já to mám dost často jako odlišný, než to mají lidi. Já třeba, když jsem koukal na ty zahraniční lidi, co to recenzovali, tak hodně z nich říkalo, že to zapli a prvních 20 hodin, jakoby 30 hodin to pro ně bylo utrpení. A pak jim to jako kliklo a začalo je to bavit. Ale já to měl naopak. Mě jako bavilo
30 hodin prvních víc, než mě to baví jako teď. Jo. Jak to bylo prostě, jak jsme naráželi na nový enemáky, takovýhle věci. Takže jakoby je to takový prostě člověk, jako od člověka, no. Víš, jak bych to asi řekl? Víš, jak bych to řekl, Cougy? Víš, co bych ti doporučil já? Jestli si chceš zahrát něco, co má zajímavý souboje a co tě bude bavit, a nemá to s RPGčkami jako nic extra společného, tak bych ti doporučil Armored Core. To je hra, která jakoby moc lidí nehrálo, jakoby bylo to rychle pryč z radaru, ale ty vole, to byla jedna z nejlepších akčních her, co jsem hrál. Co se týče RPGček, radši bych si zahrál Baldur's Gate než tohle, no. Rozhodně. Myslím si, že Baldur's Gate je prostě jako ve všem lepší. Tady je dobrý, že můžete bojovat ne ze zhora a klikáním různých příkazů, ale že jste v těch bojích. Ale myslím si, že ta stamina tam tak blbě překáží a že tam chybí nějaký ještě RPG projekt, nějaký strom dovedností, abych si mohl toho svého jakoby bojovníka ještě nějak vylepšit. Jo, protože mě třeba nejvíc osobně sedí ten Warrior, ale jak už ho mám vymaxovanýho, mám vymaxovaný i Sparehand a už tam nemám co dělat s tou klásou, tak jsem si dal teďkon Fightera, abych si vymaxoval zase Fightera. Takže, asi tak, no. Třeba se to zvedne, ale fakt momentálně je to 6 z 10 a víc to u mě prostě není, no. Ani míň teda, jo, jakoby prostě je to za mě přesně takhle. Those of other races differ so in design from our own, you see. I cannot deny I am curious about them. That's all 'tis, mind. Curiosity. I have no desire to actually own one of these contraptions myself. Každopádně tenhle ten elf nemluví elfsky, on mluví normálně anglicky. Ale vypadá to, že ty titulky už aspoň trošku jakoby upravili, aby to bylo nějak zkousnutelný. No matter how they fascinate me, tisn't to be. Luk vyrobený Mayhap lidmi, this jo. ladder is here for a reason. Já jsem si After nějaký you, i Arisen. sebral, ale ten je dobrý. Ten Come si take chci a look. nechat. You'll be glad. Já vám koupím shit, ne? You did. Always a pleasure. Luk vyrobený lidmi. These foreign bows do so intrigue me, but I shall admire them from afar. You would simply give this to me? Oh, that is most Ano. generous. My jsme hodný. I would gladly accept it. You have my gratitude. Čákos, tak si jo, hele, už jsem si říkal dneska, jednak teda upřímně. Je tam pár věcí na té hře, které mě tak trošku točí. A to, že musím pak ještě překládat každou větu, mě taky pak trošku točí. Ale vzhledem tomu, že ta čeština předtím byla fakt špatná, co jsem koukal u Patrika Turyho na streamu, tak jsem ji neinstaloval. Teď už má nějakou 3., 4. verzi a ta už vypadá docela jako v pohodě. Ta už vypadá docela v klidu. Fascinating. 'Tis not dissimilar from an elven bow in make, and yet 'tis unlike one in near every respect. Such as this bowstring. It looks quite the same, but the tension is altogether different. I suppose that comes from using different materials. Jo, takže a navíc já to překládání jako moc rád nemám, no. Dělám to pro vás, protože je to někdy důležitý. A u některých her je to třeba v klidu, když jako je třeba ten Taumatrč, ale u RPGček je to docela pain, no. Vydržte, jenom voláme žena.
Máš setinovou čepici. Jasně no, jasně, chápu to. Přemýšlím to z pohledu toho diváka. Trošku tady chybí třeba nějaká nastavení té obtížnosti, no. Já bych to taky radši hrál, než se na to díval. Jenže zase na druhou stranu. Když potom jakoby si to nechceš kupovat, tak si třeba pak pustit jakoby ty klíčové momenty v tom příběhu. Víš, nebo něco takového. A podle mě ty jakoby nejseš ani člověk moc tady na ten Tiber, co jsem tě tak poznal. Tebe spíš prostě baví prostě akce, víš co. Ty jsi podle mě spíš takový ten týpek, co jakoby Tarkov a takovýhle hry, prostě akce, multiplayer, víš co, furt. Z těch singlů jakoby, to Armored Core bych ti doporučil, tyhle, to mě tak bavilo, hoši, to mě tak bavilo, tyhle. Why do you stare? Perhaps you Když find tak ho it mám dohraný absurd na that channelu, I můžete should kouknout. marvel so at a bow, not of elven make. Má to snad nejméně zhlídnutí ze všech vole her, co mám. Což nechápu, protože je to fakt skvělá hra, já jsem to hrál jak pán, ale prostě lidi to moc nebaví, no. A nebo o tom neví. A nebo prostě jak je to 6. díl nějaký hry, tak si to nechtějí kupovat, no. I suppose I sought inspiration, for I confess I find myself rather lost. My aim has suffered of late, such that my wayward arrows simply would not strike true. No, tam překlad už mají docela v pohodě. Ale uvidíme, no. Třeba u tohohle elfa je fakt v pohodě úplně. I speak of the trial of archery, a time-honored elven custom. Every elf undergoes this trial when they reach maturity. I have been training most diligently, yet my skill... Indeed, I fear my aim has only worsened with each new failure. I grew so vexed with myself that I sought to learn a foreign form of archery rather than master my own people's. Jo, chudák, ten je úplně zdepresovaný, ten elf. Thanks to you, I now have the means to do so. Though I dare say I shan't make any headway on my own, it might be just what I need to find my aim. Please, sir, you gifted me this bow. Jak mám ukázat, jak se s ním zakází, když nejsem ranger? But this is no place to practice. That's where I train, you see. I'll be able to concentrate on your display of bowmanship much better there. Okay. I do hope you'll join me. For now, já myslím, že lidi nejvíc baví asi ty fighty s těma drakama, tady s těma většíma sviněma, kde je tam trošku jakoby riziko pro toho hráče. Když ten fight posere, nebo mu dojdou věci na healování, tak prostě to bude dělat celý znovu. Mně se líbí dívat na něco, kde je nějaký riziko trošku, proto já když něco hraju takhle příběhovýho, tak se snažím na těžké obtížnosti a takovýhle. Tak počkej, já mám sledovat, nebo jsem teď trošku nedával pozor? Nebo to máme v questu? Jo, dobrý. Fajn, takže to máme hotový. Teď chceme do Melvu, že si sebereme ten token a půjdeme zpátky za tou Sphinxou. U některých her to máte tak, že prostě je ta shit, že na tom vidíte, že to prostě odflákli, že to měli uprdele a že vole fuck off. Ale tady to není ten případ. Jakoby tam vidíte tady v tom, že to dělali s láskou. Proto je strašně zvláštní, že některý prostě věci tam mají udělané takhle jako zvláštně. Hlavně včetně té staminy, tam je úplně, tam je nejvíc, jakoby. Nebo že nemá prostě nikdo mimo zloděje jakoby dash. Že nemůže prostě uskočit. Ideální třeba jako v Dark Souls, když jste prostě zloděj tady kláse, tak byste měli takový rychlej úskok, uhli byste se všemu, super. Když nejste zloděj, tak byste měli prostě těžký úskok, že byste měli takový pomalej roll třeba. Jo, ale jak to, že to prostě není, že fakt nemůžu s válečníkem s někým udělat roll a dostat se pryč jakoby z té oblasti těch útoků a musím vždycky jakoby odběhnout nebo uskočit, mi přijde strašně krkolomný. Jo, to jsem, když jakoby já jsem na zemi, mám vyčerpanou staminu a prostě ten nemák tam do mě jebe a já prostě nemůžu dělat nic, ať vole se hráč vole lepší nebo horší, prostě nic v tu chvíli neuděláte. Nedostat se do té pozice, jasně, to chápu, ale bez toho deše, jakoby s tím, jak to funguje. Já jsem moc nechápal ten Mazio názor, když to hrál nějakých 12 hodin. Protože říkal věci, které mě přišly docela v pohodě, ale v jedné věci si myslím, že měl pravdu. Že měli ještě s touhletou hrou jako čekat, že měla ještě prostě být v troubě, než jí dali na svět. A měli to jakoby víc testovat.
Já moc nechápu, jakoby, proč to chtěli tak moc navázat na tu jakoby jedničku ve všech Riding těch in an věcech. ox cart would be a welcome reprieve. Walking everywhere. This ox cart's bound Pojďme, for proč the tady ty checkpoint FPSky zase rest trhají town. úplně I'll need to see nechutně. some coin before I let you on. Checkpoint říkal? Jo, tak to jsme špatně. My potřebujeme druhý vůz. A ten je... Ten je tady. Do stop and have a look. I've wares of every ilk. Look, Master, a treasure chest. We shall have to Yes. find a way to reach it. Apex je v pohodě, no. Jenom tady u těch jakoby multiplayerových her, já to mám tak, že nevydržím hrát jakoby díl třeba než 2-3 měsíce, když se na nějakou zaměřím. Víš, že pak už mi to prostě přijde furt taky dokola, no. Takže jsem taky plánoval, co budeme pak hrát, až dojedeme Dragon's Dogma. Mimo toho, že dokončíme Thaumaturge. Tak jsem si říkal, že si zahrajeme něco, co má fakt jakoby dobrý story. Takže až tohle to dojedeme, tak budeme hrát Somu. Kterou já už jsem sice hrál mimo stream, ale chci ji mít na channelu, chci ji zahrát pro vás. A navíc, jak znám hodně dobře ten příběh, koukal jsem i na lore a prostě znám tam fakty, vole, skoro všechno, tak vám můžu jakoby vysvětlovat ty věci hrozně zajímavé a budeme se moc do toho ponořit. A pak si dáme asi Prey. To jsem taky hrál off-stream, taky dohrál, ale taky je to výborná hra, zajímavá, vím o tom spoustu. A můžu to projít tak, jako že vám u toho můžu spoustu věcí říkat o tom světě. Takže tak. Tak, my potřebujeme dom elf. This ox cart, I'll not take you anywhere till I've had my due. Přednastaven. Já furt tam budou některé věci přeložené krkolomně. Ale tak nám jde hlavně o ty rozhovory, mě nevadí, když tam takhle nějaký slovo prostě je blbě. Always another errand to see to. If you're in need of a ride, 'tis now or now. No taky spíš stojím, jak říkal Cougino, že si myslím, že to ještě prostě, ještě by to chtěl dotáhnout. Shivary? No. Já jsem hrál docela nějakou dobu ten Modhouse, což je jakoby to samý. Škoda, že jsou mrtví, no, tady ty hry, prostě taky si myslím, taky by mě to bavilo, jenže ty jsou mrtví prostě, no. Jasný, co jasný. If I might be so bold as to speak my mind, different masters favor different pawns. No a víte, kde my jsme našli první náš token, přátelé, jsem to musel dát na streamu. Trvalo mi to asi 3/4 hodiny. Navíc ještě možná už jakoby uběhly ty dny, co jsme na tom měli, takže možná, že nám to ta píče ani neuzná, jo. Ale tak seberem si, jo. Ale bylo to tady na té věži, u toho balisty. Ale to má každý jinde, takže kdybyste tuhle hru hráli, přátelé, rozhodně si poznamenejte, kde se berete první Seeker's You token. gather materials here, Master. Can we really afford to carry more? Žeton hledači. No, já bych si potřeboval koupit Ferriston od někoho. Well met, sir. How? Jenže to mít nikdo tady z těch šulinů nebude, vole. Kdyby se šel aspoň vyrobit. Might I be of service? Do come again. Nothing caught your eye? Oh, that's a shame. Let's hope there's aught worth our coin next time. Gold is a resource best spent. Má ho někdo z našich těch? Jsme jich spotřebovali hrozně moc, no, jak jsme přebíhali z místa na místo. No, co se dá dělat? Judiciously. Well met, sir. Co se dá dělat, musíme pěšky. Jo, ty vole, ještě jsem si vzpomněl, že Mel vlastně nemá kurva to, co?
on nemá ten povoz. Ty vole, tak to půjdeme úplně pěšky. Hej. Mě třeba na začátku ty první hodiny to putování celkem bavilo. As a matter of fact, Ale to vás this omrzí, place no. calls To forth memories putování, of ne when dobrý, our je journey to first obskurát. began. Of a time when we had yet to even reach Vernworth. Ale myslím si, že to putování vás pak už omrzí, no. Ideální by bylo, kdybych měl třeba nějakýho koníka, nebo nějaký vlastní povoz s tou partou. Jo, a mohl bych prostě za nějaký suroviny, nebo za prachy, nebo něco, s ním prostě po té mapě se přesouvat. To by bylo úplně nejlepší, si myslím. This ox cart's bound. I'll need to see some coin before I let you on. Ten quest na ten trénink jen to? Časový není. I'm tired of breaking my back for someone else. Shan't resist. We're setting out. Jo, a když si vzpomenu na poslední hru, kterou jsem fakt nerad streamoval, tak to byl Alan Wake 2, to jsem fakt nesnášel. To mělo málo momentů, co jsem si jako užil. Jenže už jsem to pak chtěl dojít, prostě, aby jsme to na tom streamu měli. Ale tady je jakoby spoustu věcí, co dělám ráda, i teď se těším třeba na další fight s drakem, nebo to mě jako furt baví. Ale je to taky tím, že se si jakoby maxuju tu klásu, no, až budu... Pak ale možná bude zase ta nová, že se nás přístupní ty dvě nový, a to zase bude pro nás prdel. Tak, teď musíme zase přeběhnout do toho. K tomu druhému vozíku. No, myslíte, že tady budu moct koupit nějaký... That looks promising. Any ferrystony? ideas as to how we might reach it? Might as well take a look. Výborně. While you're here, eh? Stop by again soon. Tak, ten si budeme schovávat teda, když máme jenom jeden. My totiž ještě musíme vyzvednout toho jejího rodiče, ty Sphinxy. A to je teda snad nejtrapnější aranka, co tam já nenapadlo mě to udělat nikdy. Takže ještě jsem se na to podíval. Vám ukážu svojně, co to je, to budete koukat. To je fakt kravina jak hovado. Místo toho, abyste... Jo, já jsem třeba přemýšlel, že musím ulovit prostě tu... chiméru, prostě ty monstra, ze kterých je ona jakoby složená, ze kterých jakoby ona je namixovaná. Ale nic takového to není. Vy musíte jít k určitýmu kamenu a vyvolat pouna, který se jmenuje rodič Sphinxy. Jo, je to prostě třeba Warrior, cokoliv, je to prostě RNG, prostě... This ox cart's bound. I'll need to see some coin before I let you on. Což je zvláštní teda. Hele, já bych si přál, aby mě ten Horizon bavil. Jenže já jsem oba dva Horizony rozehrál, ale nikdy nedohrál. Mě prostě Horizony přestanou po chvilce bavit. Přitom ty souboje jsou tam docela zajímavý, jak tam máš prostě různý ty části těch dinosaurů, těch robotů. Ale jako... Ale mě prostě Horizon příběhově nikdy jako nebavil. A to jsem se fakt snažil, protože jakoby je to hrozně hezky udělaná hra, ten svět je dobrý, ale nikdy jsem to nedohrál. Já nemůžu blokovat, nemám staminu, ale... Tak dejchej. Quickly, Arisen, you must regain your footing.
Tak, kam jdete vy svině? Let us pick. Jsem vám pomohl, oni se na mě vysrali. Tak, jo, tady musíme jít. Ourselves up. Where the wolves? We have no means of exploiting our enemy's weakness. This is terror in its Dobrý. truest form. Ox carts are reliable, if naught else. They are capable allies on journeys near and far. Já vím třeba, že bych mohl jít už rovnou do té další části s tím titánem, ale zase jakoby furt mě to baví, takže si chci některé věci dokončit. Čau Jiří, hele, bohužel jenom na kompa. Na konzole není jaký tam jakoby dát, no, jaký tam nahrát. Ne, že by to nechtěli ty lidi, co tu češtinu udělali, ale prostě jak je to konzole, tak jako to nejde, no, prostě. Už dřívější doba, když jste dali PlayStation ještě ty vole to, jailbreaknout, tak by to šlo, teď už ne, no, jenom na kompa. Já jsem tu češtinu odkladal, protože ona stála jakoby za starou belu, ale teď u té čtvrté verze už mi přijde, že to dost jakoby, že už je to fakt lepší. I'll wager I could make that shot. You cut quite the hunter's figure. My talents lie in combining materials, and I'll use those in my... Tak mám si odpočinout, máme plný život? A profitable endeavor. Asi ne. Ale dobrý den. Our ice turns against our foes. Arisen, are you all right? I think not. Nothing left to time to move on. No tak. Nespevnujte nám sem nový sráče furt. Ty vole. Chápete to? Sphinx Mother, Sphinx Father, vole. Prostě teď to by bylo fakt hezčí neudělat ten quest, takže musíte nalovit ty části těch bestí, ze kterých je ta Sphinxa složená. A Sphinx Mother, Sphinx Father, vole. Bylo to, když jsem viděl, jak jsem si říkal, ježiš. Není zač, Jirko, vůbec není zač. Kdyby si něco nemohl přeložit, nebo ti něco nebylo jasný, tak se klidně zeptej. My ti tu helpneme. My jsme tam dali češtinu, já jsem to do předchozí epizody všechno překládal, víš, pro diváky. Jak jsem říkal, bylo to takový krkolomný, takže... Jo, takže Sphinx Mother, vole. Tak ho propustíme.
Asi tebe. I've a knack for gathering items and am ever on the hunt for new fun. I'm grateful to have served you for so... Sphinx mother, Sphinx father, vole. Jo, tohle je taky Sphinx mother, je to účišnice. No, výborně. Leave the finding of equipment Zdráva and se. crafting materials to me, master. I shall sniff them out and mark them on your map. Já furt mají kolem ty překlady těch slov, ale ty rozhovory už mi fakt přijdou v pohodě. Please dispense with the formalities. They exhaust me so. Tak, výborně. Tak. Teďkom, protože se mi tam fakt nechce běžet, tak použijeme... Ať za něj nemusíme běžet celou tu cestu. That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. Já potřebuji sní. Come to test your wit. The parent knows the child. I am a lost child, so bring to me my parent. Ale s ní teď nemůžu mluvit. Nothing to report, I'm afraid. Come to test your wits. The parent knows the I am a lost child, so bring to me my parent, that I might... Jak tady ho máš? And you claim this to be the parent I seek. Indeed, you are correct. All is in the name. No, Baldur's Gate, ty vole, Shadowheart. To je jasný, ne? Baldur je super, vej. You have proven your wits, and so I shall bestow upon you a prize. Collect it from yon... Outstanding. Teď co mě ještě napadá, že bychom mohli už napsat, že už tam máme za titulky, že jo? Tak vydrž ty. Baldury jsou boží, no, až takový nešťastný, protože teď bude všechny RPGčka budou srovnávány s tím, ani žádný se jim jen tak nevyrovná, no. To je prostě v piči. Tak, děkujeme. Tak jako nám to asi neuzná, protože jsme nesplnili ten čas, vole. Come to test your wits. Seeker's tokens are treasures indeed. Keepsakes of a fondly remembered journey.
Yet where was it that you found your first? Retrace your steps if you can. You might make a new discovery. Ah, I see I needn't have worried. Ale dobrý, uznala nám to. Jo, protože já vlastně včera, když jsme dělali tenhle ten, jakoby, tady jsme to uložili, tak já když jsem za ním přišel, tak ona řekla, zbývá jeden den. A když jsem jí pak řekl znova, tak už jsem to u sebe neměl, že to neuznala. Takhle to bylo jen tak a máme to u sebe a je to. Well sought and well found. I trust it was a pleasant jaunt. As promised, you shall have your... 5 riddles have I posed, and 5 answers have you given. Perhaps you expected more, but I'm afraid that's that. Our next game shall have to take a different tack. Though constant this world may seem, in truth, all is in flux. And so, the time has come for me to fly. If you are not yet satisfied, seek me at my new abode. But for now, I bid you farewell, dogged. I have been waiting for you, Arisen. Hádanku přežvikování. This has no bearing on our current conversation, but might I say, the pawns in this party. Ty vole, tak ten jsme potřebovali, výborně. And yet no two of us are the same. Ten možná rovnou využiju. Jenže my vlastně v Checkpoint Townu nemáme, co? To musíme pěšo. Tak ne. Ale nemusíme vlastně. Počkej, ale to už si můžeme dát pryč. A já myslím, že její další... Kde je to její další stanoviště, kurva? Už si to nepamatuju. Ale myslím si, že bylo někde tady. Takže uvidíme. No každopádně sem už asi nebudeme muset cestovat. Protože jsme tu vzali všechno. Takže si tady na ten vemem. A jdeme po ně dál. Mám na to docela chuť. Máme to docela chuť. Já teda na to věčný běhání tam a zpátky, ale tak... Is this a challenge, Arisen, Co to see who can keep pace? Let us endeavour to keep up, though we are less fleet of foot. Tis a golem. No tak si s ním dáme fight. But its strength. Well done. Let my počkej, já potřebuji staminu. Chagos Tyrol, kámo. Hele, na konzole není jak tam tu češtinu dostat, bohužel, no. Na konzole není jak to dostat. A jak jsem říkal před chvilkou, no ta čeština byla taková krkolomná, ale teď už je asi 4. verze a tam už jsou ty rozhovory přeloženy docela dobře.
ta stamina. Já musím najít nějaký spell na doplňování staminy, to tam bude určitě. Velmi těžká. Co? My máme 6krát kempingovou soupravu, co? Proč? My máme jednu tu elitní, ne? Tu má u sebe... No. Ragnos. Já jsem si říkal, co to je, ty vole. Why are you doing this, Arisen? No jasně, no. Ale už teďkom to vypadá líp, ty rozhovory, takže super. To je to, co jsem říkal na začátku, no, že jakmile je nějaká takováhle stará angličtina, tak to se překládá těžce. It is hard to find my footing in this darkness. Tak počkej. Jo, já jsem šel zpátky, no výborně, zas můj smysl orientace, ty vole. Super. As you wish. I shall return directly. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Tady jsme nebyli, jo? To asi úplně nevadí. Schnilý kus bestie. Ten se vždycky hodí, no. Warrior, ty vole, to má s tou staminou asi nejhorší, teda. Přijde mi, že i ten Sparhan, teda fighter, to který hrajem teď. Dostali nějaký achievement, že jsme dostali zpátky věci, co nám někdo vzal. Ty vole, co?
This ladder can take us to new heights. We ought to put it to good use. Venom harpies! Take care that they don't poison you! Fire will prove effective against this foe. One might confidently call that a resounding victory. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Mě tam vylezly svině. No! The Arisen has been poisoned! I grant your weapon a magical boon. Už tam prostě nemůžu vyskočit, halo? Chápu, že zase musí přijít něco, co mě v té hře nasere, jako úplně v každém díle. Dobrý, já to mrdám. Už jsem se naučil, kdy ta hra jakoby začne jít do té sekce, kdy už vole by mě to sralo, takže jdeme. Our foes are like to use the dark against us. To neskočí, co? Co děláš? Tady už jsme byli, ne? This is a powerful weapon. A single bolt used from it would carry tremendous lethal force. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. I must admit that it feels wonderful to strike true. Monster seems to have dropped something. Tak, dáme se odpočinem. Doplníme životy. Snad máme něco nějakou sváč úplně. Not like a feast to get you ready for bed. Good sleep is the key to a good adventure. Tak. Tak vydržte, já se jdu podívat, kde je ta druhá lokace té Sphinxy. Jo, takže tamhle vzadu, tam, kde končí ta řeka. OK.
OK, takže my se musíme dostat, přátelé. Sem někam. Sem potřebujeme. Dal bych si nějakého dráčka. I klidně jako toho samého, oni jsou skoro sami všichni. Tam je fakt pro mě taková jakoby záhada, proč tam nedali prostě třeba mrazivý draky, elektrický draky, protože tam dali jenom ohnivý, všechny ty samý prostě. What would you do without me, Arisen? Tak, můžeme něco vyrobit. Methinks we could move this boulder if we worked together. Shall we set it rolling? Take the power of ice and turn it against our foes. Tak no. Výborně, Parto, výborně. Saurians, master. We have no means of exploiting our enemy's weakness. It shall be done. I am here to aid you, Arisen. An ox cart ought to make our journey easier. 'Twould allow us to save our strength. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds. But here, at least, you'll find a bit of peace and quiet.
Many thanks. Interested in my wares? I've got to focus. Tak, výborně. Zaběhneme tady do gildy. Welcome, sir. After all, 'tis folly to link. Jo, tady zatím žádný vylepšení není. Jenom je zvláštní, že se nám to nazvedlo už dlouho, jak to, že ho máme furt jenom na 600, ty vole. You're on a single vocation. Do come again. Možná, že to je s každým levelem, jak už máme vysoký level, tak to jde pomalu? Asi. Tak, počkej, my chceme tudy. Jo, abych si se měl hodit ten portal stone. Now we should be able to transport ourselves here at any time, so long as we've a ferry stone with us. Budeme tam, budeme. Počkej, už tam dejít tamhle, jo? No ale tam ta cesta taková vybledlá, tyhle, aby nás to nějak nepojebalo. So, go on through. Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. Jenže tam to určitě nepůjde projít, ty vole. Tak zkusím to teda. Malej pád. I should be glad to assist you, Arisen. Tak pojď ty vole. Ještě jsou tyhle, z těch moc expu nemáme. Jak už jsme zabili, vole. To battle already.
Desítky. It wasn't much of a reprieve. Let my magics grant you an elemental boon. Methinks the fiend felt that. Perhaps a few more for good measure. Ensure your next attack is no less perfect. Perhaps you'd like to take care of the remainder. I concur. Quickly, Arisen, you must regain your footing. Tak, dobře. Let me get that. Ne. Počkej, fakt se tam nedostanu. Počkej, já už jsem no ne, počkej, to snad ne. Jo, počkej, dostanu, ale musím tudy. Už jsem se lek. To bylo extra nemilé. To musíte teď zase celý poběhnout, ne? Ne! Ty vole. Ice's sting is yours to wield. No konečně. Protože jsme měli 6 a teď máme 8, no proto. Už jsem si říkal, že nám to stojí. I expect this would fetch a fair sum at market. A fitting reward for a rigorous search. I seem to recall there being a treasure chest in this area when I explored it in other worlds. Shall I lead the way? I knew you would prevail, Master. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. A resounding success. The enemy flees before us. A surprising sign of wisdom. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? Ale. It shall be done. I am here to aid you.
Tak to bychom měli, přátelé. Já si myslím, že ta větší variace enemáků by byla jako boží, no. To by tomu dalo ty jako větší... To by bylo fakt skvělý. Jako za to bych byl já strašně rád. Já si myslím, že nějaká ještě bude, až půjdeme do té další oblasti, tak tam ještě nějaký potkáme. Ale chtělo by to, no. We should be able to move this boulder with our combined might. Would anyone care to push? Ale... We've an opening. Focus your attacks. A focused attack will end this foe. Grant your weapon a magical boon. Efficiency at its best. Pristone nám Aim for nejpad... greater precision with our next attempt. I'd wager there's aught to be found here. We ought to take a closer look. These really are hidden in the most unlikely places, aren't they? Our collection grows. Interesting. Ty vole, jsem na nás posílali vole všechno, co mají. Jsme ji nasrali. Já už to sekáme dobře. Hned jsem tu.
Tak. Já nevím. Co se týče staminy, tak je to na hovno s tím fighterem, ale mně se líbí jako z nich nejvíc prostě s tím, co jsme začali. Proč je takový nejrychlejší? Může tam ten damage poslat prostě nejrychlejc. Sice Warrior má to je ten jeho skvělý charge, jakože můžeme běžet, fakt jako a dostat se, ale... Proč se to tak třese? Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Navíc tady ten palcár je boží, škoda, že ho nemáme s nějakou... Já ho pak ještě vylepším na max. Další. Wide open right before they start. Ten mě fakt baví nejvíc, ten fighter. Jenom bych chtěl tu verzi toho našeho kladiva velkýho, ve zmenšený verzi, už jsme měli taký Torovo kladivo, to by byla pecka, ty vole. Kdyby to i třeba nějak šlo udělat, ty vole, to by bylo taky hustý. Ale to asi ne. Jedem. Ten Warrior má skvělý damage, ale jak má pomalý ty útoky, tak je člověk takovej neobratný na tom bitevním poli, no. Možná, že já zůstanu ty vole u toho do týpka. A nebo uvidíme, až se nám odemknou ještě ty dvě klásy, že jo. Počkej, neměl jsem někam... Neměl jsem jít spíš nahoru. Battle is best avoided here. Hej, kde mám teammatey? Ne, asi jdeme dál po cestě. Tu by ta cesta byla nějak jako víc zřetelná, kdybychom tam měli jít. This looks as if 'twould fetch a hefty sum. Whether or not we make the sale is for the Arisen to decide. Not bad. I can do no less in service to the Arisen. Never thought I'd see the day when I'd be in your debt. Stand firm.
You must not let down your guard, even for a moment. Vždycky, když jdeme na nějaký nový oblasti, když je to jenom takhle třeba, tak to mám docela rád, no. To si ještě furt užívám. Ten aspekt. Mě hrozně starý, že se musím někam vracet, no, na místo, kde už jsme byli. Když tam jde člověk po druhý, po třetí, jak je to v pohodě, když tam jde pak po pátý, jak se říká úplně. Hope you weren't expecting mercy. Počkáme na staminu. Kurva, jak tě se něj netrefil. Jsem alright, jenom nevidím nic. What are you doing? Do be mindful of your surroundings. Ice's sting is yours to wield. Are those bats I espy? Pay them no mind. Challenge if I ever saw one. This will be over in moments. Indeed, you are correct. Poison ought to be cured with all due haste. To mě rovnou veme, jo. No, kurva. No tady vidím truhly, ale nevidím to místo. Wine, which is Jo, to už jsme moc. Ale vidíte. To už jsme moc, ono je to tady. Tady je to.
Takže jsme tam někde měli nejspíš odbočit, jasný. To je ještě v té zelené jakoby oblasti. Jo, tady. My musíme semka. Dobrá. Avoid their venom at all costs. Caution would be wise, but we ought not let it halt us in our course. I grant your weapon a magical boon. I'll save you. If you would. Pak tady jdou se běhnem, ale nejdřív musíme do toho Sphinxu. Yet enough to shame me. No tak. Tak se nám vydejchej. Takže my se musíme nějak dostat nahoru tady do prdele. Ukaž, ukaž. No ale můžu to prostě přeskočit tady. Tohle to mě nebaví, no, když musím někam hledat cestu do píče, to úplně nesnáším. To je v těch hrách vždycky pro mě úplně, vole. No nic, tak jdu tamhle z té strany, jo, teda. Dobře. Tis dark enough to warrant the use of your lantern, master. Jo, takže jak je ta druhá cesta tady nad náma, tak tudy my musíme jít. Okay. There's something down there.
Is it safe to descend? Mám aspoň pak na konci můžu říct, jestli se vůbec vyplatí se tou Sphinxou jít. Jako dávám pár dobrých věcí, jo, to zase neříkám, že ne. Já jsem hlavně zvědavý, co je v té velký. No. Tady je to, jasně. A teďkon... Tady. Jo, to je obyč bird, ne? Ani tady se nikam nedostanu, kurva. No. To je sračka zase, ty vole. Nemůžete sem dát žebřík, nebo prostě abych tady, vole, mohl nomé vylézt nahoru k tomu ohni a jít dál. Ne. Musím tady píčo skákat jak v opice, vole. 35 minut, kurva. Já rozumím, ty vole. Ach jo. This downpour seems unlikely to abate. We cannot hope to wait it out. We must press on. Pak tam nemůžu vyskočit tudy a trošku to vojebat. Asi ne, co? A to je přesně to, o čem jsem se bavil na dnešní, jako na začátku dnešního streamu. To je přesně ono, no. Vždycky přijde část, vole, v každém díle, která je prostě oprus. Koho jakoby by bavilo tady furt hledat nějakou cestu jak čurák, zbytečně dokola. Teď to je prostě, to není jako zábava. Co? Gathering materials makes for dull work indeed. No, už tam byl. It is really coming down. Take heart. The worst it can do is drench our equipment. An obstacle blocks our way. Perhaps we might remove it by force. If a ranged attack is needed, you can count upon my aim. Might I be of assistance? Byt jako tohle je ta cesta. Dobře. Musíme doplnit olej. Olej máme?
Proč mi nejde zapnout lucerna? Zvláštní. Tak, tady seš ty mrško jedna. Well, so dearly did you love our game that you have sought me out again. Určitě. Let us resume at once. I too have grown rather engrossed. A resounding success. Tak, hele, tady máme už jednou otevřenou. 100 000, ty vole. Sice no, že já se nemám ten krystal. Ten jsem si měl vzít. Já mám totiž ještě jeden ve skladu. To jsem posral. Sakra, to jsem si měl uvědomit, no. Jo, ten krystalek jsme si dávali totiž tady, v tom checkpoint townu. Tak jsem si měl vzít ještě jeden, který mám ve skládku. A ten jsme si měli dát sem do píče. Ale jako tak, když už člověk ví, kde to je, tak to nebude zase tak dlouhý ta cesta, jo, ale... Now, questions beget questions. Co se dá dělat? And I have one for you. How many riddles have you solved thus far? Kolik hádanek jsme vyřešili? No, 5 předtím a teď 6. byla to shledání. My memory fails me. Let yonder statues be your means. For every question aptly answered, bring one here before... Aha, ok. Protože 5 truhel jsme měli i předtím, ty máme všechny splněný. A teď máme 6. otevřenou za to, že jsme ji našli. Takže to bylo jako 6. hádanku. Bylo to braný jako hádanka, ne? Tam bylo, že vyřešili jste hádanku shledání, takže určitě. Taky chytný. Ne. Ty vole, no tak hro. Je mi to jedno. Tak budou ležet. To tam nemohli dát prostě, že jí odpovíme, vole. Nebo nějaký kuličky, to tam musí dát velkou sochu, kurva. Která z toho bude padat.
Tak, 6 sošek. Tuhle tu odnesem. Let yonder statues be your means. For every question This is your answer? Are you sure of your count? 6, ano. My, that's quite a number. And the correct one, no less. I see you're keeping track. Of course, your erudition shan't go unrewarded. A jsme dostali ten druhý. Máme 2. Ten šíp, který sundá prostě podle mě jakýkoliv animáka na one shot. OK. Though ours is a battle of wits, tests of metal are more to your strength. Is that not so? Come, try your arm. Though he shall be your opponent, not I. However, I am not one to be amused by a simple duel. Bear this ring into battle, that I might gauge your true strength. Mr. Postřichu. Good to see you, Master. Good show. It seems your mind is as strong as your arm. Jak to nebylo tak těžký. More than earned your reward. Another chest is yours. To už jsem dělal spoustu animákům předtím. Outstanding. Tak, ale rozhodně si dáme jiný prsten. Tak mimochodem. Prsten ctižádosti, jo? Zkušenosti z porážky nepřátel. How easily the mind unravels. Some say it's pain that does it best, others darkness, but I say neither. Rather, I say a mind cannot be more soundly broken than when it beholds its earnest efforts laid low in a single stroke. Could you survive such despair? We shall see. Here, I have an amphora destined for Sir Moritz in Batal. Deliver it to him, but beware, it's rather fragile.
I do hope your struggle will amuse. Jo, nechci, aby jsme toho donesli do batálu bez toho, aniž by se to rozbilo, jo. A můžu se portnout. A pro koho říkala? To bude pro sochaře, ne? Ne, nemusím to tam nést celou dobu, až by se to rozbilo. Prosím, to je totální hovno. Prosím, to ne. To musí jít vyřešit nějak jinak. Tak to se s vámi podívejme, jak to tu řešil ten borec, protože to je quest, který teda tam je moc jako... Just a bit west To mě moc neba. Redstone, and actually a lot easier to reach than the previous one. According to the number of trials that I got right up shows you. So luckily the choice is only between two brothers. In this case it's Virgil or Dante. So both of them are actually back at the checkpoint Redstone. But each of them has a different hairstyle, so pay absolute attention to the hairstyle of the NPC that is featured over here by the wing. Actually pretty simple, and it's just going to spawn an enemy by the side of the boss right here, but you will have to fight that enemy with a ring that pretty much reduces all of your damage. Immediately destroy them, and you can just have to bring a vase completely unharmed all the way back to Bakbatal, which is actually very far away from here. However, a much easier way to complete this is by simply bringing the NPC to the vase instead of the vase to the NPC. So in this case, you're going to need to head over to Bakbatal, and specifically this area right here called the Mural Byway. So simply head over to Bakbatal, and here are a few tips that I have for you just for the final section. So first of all, you can buy extra fairy stones in case you don't have any left from Isaac's wares right here by the main road. They cost about 10 grand each, so be careful, but you should have money from the previous chest. Second of all, change your vocation to the archer. It's going to be important for the final stage if you want to one-shot the boss, as you're going to use that arrow that we just got from its previous chest. And the third of all, also make... Jo, to bylo důležitý, slyšeli, co říkal? Že si chceme použít ten šíp, takže se máme přepnout na arčera, než půjdeme na finálního bose. No, každopádně on říkal, že je lepší donést to NPCčko k té váze, než tu vázu k tomu NPCčku. All of your damage to zero. So they're completely unharmed all the way by simply bringing the NPC to the vase instead of the vase to the NPC. So in this case, you're going to need to head over to Bakbatal, and specifically this area right here called the Mural Byway. So simply head over to Bakbatal, and here are a few tips that I have for you just for the final section. So first of all, you can buy extra fairy stones in case you don't have any left from Isaac's wares right here by the main road. They cost about 10 grand each, so be careful, but you should have money from the previous chest. Second of all, change your vocation to the archer. It's going to be important for the final stage if you want to one-shot the boss, as you're going to use that arrow that we just got from its previous chest. And the third of all, also make absolutely sure that you rest at a nearby inn. For some reason, mine was almost 10 grand for the night. Not sure why, but it's definitely going to be useful, as you now have a permanent save file you can go back to in case something goes horribly wrong. So from here, simply head over to the byway where Moritz will greet you if you go here for the first time. So simply grab him and then use a fairy stone to travel back to the Sphinx. Once you do that and get close to the vase, this is going to play a quick cutscene. This is then going to complete that trial. And once you talk to the Sphinx, this is going to end it and open up the final 10th chest. Jasný, víc, což se nepotřebujeme. Ať se necháme ten boss fight pro sebe. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, no akorát teda jde o to. I suppose we might as well gather what we can.
Jde o to, že se sem budeme muset vrátit, no. To je škoda, že jsem si sebou nevzal ten krystal, kurva. Ale ono to zase tak daleko není, hele. To je v pohodě. Musíme si ho sem donést. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? A to jsem se rád, že jsme se na to podívali. Nedokážu představit, že jsme se teď šli nést tu vázu, vole, do Bagbatálu. Ty vole, to by bylo hrozný. Naštěstí ne. Proč mám seknutou tu lucernu? Co to je za bordel? Mett, have you always pursued your current vocation in your service to the Arisen? Tak dáme tu svoji noře. Nevím, nefunguje mi lucerna, bohužel. Tak se Shall we odpočinem. prop up our tent and get out of the rain for a spell? True enough. Red wolves, we're being hunted. Arisen, to me. I shall heal you. Wait a moment. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy. Naught compares to the thrill of victory. One cannot help but feel indomitable. Overconfidence is an enemy in and of itself. Doufám, že přiběhnou nějaký voci na nás. Nezničí nám kem. What say we get some rest? I'm not sure I could face a trek with my belly so full. Agreed. We ought to give ourselves a chance to recover ere we continue on our journey. Restoration and reinforcement are the purview of a mate. Tak. We are none of us alike in vocation. One should think we'll be able to counter whatever comes our way. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Já jsem se tak na 90% jistý, že tam ještě jeden ten krystal máme v té truhle. Takže doufám, že ho tam najdeme. Já ty serem.
Let me get that. One never can have too many of these. Let us take care when and how we put them to use. Tak, necháme ho doplna vydechnout, jinak mi jebne z něj. It's about time we pressed on, wouldn't you say, Master? This might be worth a read. Let's have a look then. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here... Oh, díky bohu. Máme ho tu. At least you'll find a bit of peace and quiet. Pleasure doing business with you. No, a teď musím zpátky. Zpátky. Jo, tady ty krystaly, tak teď už chápu, protože tam zmrdidlo je na prodej, no. To ty vole... Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Jo, tady se šlo vlastně z té jeskyně. Let my magics grant you an elemental boon. Jo, jasně, že. Už nám funguje ucerna aspoň. Spraveno. I seem to recall there being a treasure chest in this area when I explored it in other worlds. Shall I lead the way?
Tak, přátelé, sem si ho dropneme. Tak, teď jdeme pro to NPCčko. A když už jsme tady, tak bychom mohli vylepšit na max ten palcátek, co? To bychom mohli. A solitary shard is good for little. We need to seek out more of these, if 'tis to be of use. We ought to keep it with care, lest we lose it. Vlastně jak je sebereme, když už nám to svítí. Wickedness has no hold. Jo, to jsou ty, co jsme zabili, tak jsou tady. Aha. Dobrý. Tak tohle je docela dobře, protože je tu jenom pár takový. Takže my pak jakoby můžeme znova oživit, kdyby nám třeba našel udělat nějaký quest s tím Wakestonem, který je tu i u nich jakoby. Jasně. OK. Počkej, to jsem blbě. Chceme se vyměnit pouny? Ne, o 2 levely, o 1 level, to nemá cenu. Počkej, já tady jdu taky blbě, co? Počkej, tam jsem slyšel draka? Jo, Gryfa. Je škoda, na draka bych klidně šel. Hele, tak já si to označím, ať to nelítáme jako kotí. Já jsem totiž na druhé straně. Jo, tak to. To se nemusíme označovat, to vím kudy.
Jak mohl být blíž tenhle týpek, co? Ale. Jemu se vždycky ta cesta rozhodně vyplatí. There, Master, Saurians! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Taky sundejte, ne, sakra. Mě tady stojí a čumí. No. Tady. Since times of remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Ale jděte do píči, že nám chybí jeden. Ty vole, s tímhle fakt ty vole. Oh. Bring me what ye. Then I bid ye farewell. Ty krávo. Tak to byla zbytečná cesta. Must we run everywhere? You are an impatient one, Arisen. Let us endeavour to keep up, though we are less fleet of foot. Počkat, nemá tam třeba jeden u sebe? V té jeskyni? I'll collect that. You needn't trouble yourself. Nebude to mít někde jeden schovaný? Was I being guided to this end all along? Nemá, no. To think these weird bones could yet know. Ty vole, mě by fakt jeblo. Mě by fakt jeblo. Someday this world will end, only to begin anew. Really now, you mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. A ono to není ani v bedně, ten jeden, no. To musíme sunout dalšího draka. Protože ono to bere jakoby ze všeho. Ale to zní jako drak, ale je to gryf.
Ne. Jo. Těch už jsme sem dojeli, jako spoustu, no. Z Gryfu totiž není to, co potřebujeme. No i tak jsme se tady proběhli podél moře. Jdeme pro to NPCčko. A jdeme dodělat tu Sphinxu. To se mi uleví. A zajímalo by mě, co dostaneme na konci. Ta animace, jak je udejchají. Tak do nich, nečumíme, do nich. To je kurva. Take the power of ice and turn it against our foes. The fallen must be revived. Tyhle ta učešnice jako nic moc. No nic, já se tady s tím držovat nebudu. A battle avoided is a battle won, I suppose. Let us defer to the Arisen's judgment. True enough. Počkej, jdu správně. Jo, jdu. Nebo aspoň myslím. Ne, nejdu, vole. Wish me to return? At once, master. No tak pojď, no. You're going. Just try and shake me off. Splendid. All together now. We attack as one. A focused attack will end this foe. I must. Was most effective. Tis a foe worthy of caution. Naught save our best will do. I understand. Ten terén je někdy problém, no. Let my magics grant you an elemental boost. Pojďte sem, parto, ať se s ním nerveme u toho šutru. As you wish. I shall return directly. Si to rozmyslel, jo? Tak teď už jdeme správně? Jo, jenom to musíme tamhle otočit. Tohle je škoda, no, když se pak takhle někam cestuje zbytečně. A naštěstí se nám to zas tak často nestávalo. Ale občas to stane asi každému v téhle hře, no. Oozers, there! One cannot be too careful.
This is most convenient. Another destination we were bound for is not far from here. Efficiency is not the only factor worthy of consideration. Jo, to je u toho sochaře? Jak to můžu dělat? I should be glad to assist you, Arisen. Welcome. You aren't living, I say. I've been pretty kind at the moment to replenish my strength. Clark means to unveil the... I will await you at his estate in Vernworth's noble quarter. Okay. Where's my gag? Well met, sir. A sharp wit and work through any problem. Whatever's to be done. You there. You seem like a learned individual. 'Tis a beast of fearsome intellect, whose indeed, 'tis said, should the day come that you seek to challenge the Sphinx yourself, you would do well to look to this mural for... Peril can result from a moment's impulsion. My knees have been acting up of late. Je to tamhle, ne? I'm not sure. Pardon, pane. Do I disappoint you, Master? What in the world were you thinking, bringing me to such a place? Hold a moment. That vase. It cannot be. It cannot be. For generations now, my family has been charged with a duty to seek out this amphora. Já mám takovou radost ale z toho, že už jsou ty rozhovory přeloženy slušně a že už to nemusím překládat větu po větě. To je bomba. Čagos Mike, no právě no. To právě. Jasně no, já jakoby, hele jak kdy no. A jak který ty pouni. Jinak Čagos radíme, kde jsem jí stáhnul, hele, to je vlastně... To think that it was hidden here, of all places. Já to dám pod streamek, jo, já to dělám vždycky, dneska jsem na to nějak zapomněl. Já jsem totiž chvilku čekal, než to tak jako zkontrolujeme, jestli už se to dá. Že ty první verze byly takový horší.
Takže já ti to dám do popisku streamu, jo? Jinak je to na komunitních překladech. Tak, už je to v popisku streamu, už tak si to jenom refreshni. A na komunitních překladech si tam prostě jenom rozklikneš Dragon's Dogma, stáneš si to, tam je i návod. Je to jednoduchý, jenom to rozbalíš, hodíš to do té složky ze hrou a je to. Jasná věc? Is that why you brought me here? So that I might claim it? Oh, joyous day! Well, well. Very good. Well, well. The amphora has been delivered intact. I'd not thought you had it in you. Though I'd hoped to savor your dismay, you shall have your prize all the same. A resounding success. Tak co nám dá tentokrát? Věčné pouto. Takže když ho dám třeba noře, tak na mě bude mít jakoby větší pouto. A nebo když si ho dám teďkon, tak budu mít pouto na tu... So vast is this world, and full of life. You are but one of many. Indeed. In the grand scheme, we are as distinct from one another as pebbles on a beach. Yet we do so love to extol our differences. But are these differences so great? If you believe so, this next task should prove exceedingly simple. I seek this man. If men are so distinct, I'm sure you'll find him in a trice. Jo, takový červený planý vlasy a tohle, jasně, takže ho musíme sem přinést. Dobře. Dobře, a pak si mě teda nějaký fight. Dobře, to znamená. Když to je fakt kousek, ty vole. Tam doběhnu, ne. To nebudu vejstit. Až ho budu na zádech, tak se sem portneme s ním, to jo. Ale to je fakt kousínek. Jsou ty feristoviny docela vzácný, takže nechci takhle zbytečně, on se nám pak bude prohodit. While in another world, I happened upon a treasure chest rather close by here. Perhaps I could show you the way. Výborně, to znamená, přepneme se na toho učišníka, jestli máme dva tyhle ty šípy.
Tak přemýšlím, že bychom možná mohli jeden střelit do toho golema, co? I když tam to vypadá, mě to docela bavilo po něm lésat, dávat mu P4, takže to se necháme. To znamená, já bych střelil jeden do ní. A jeden bych pak střelil do toho draka, do toho našeho hlavního enemáka. Jo, OK. To znamená, jdeme zpátky do toho Checkpoint Village. Tam si vyložíme věci. Vezmeme si Zajímavý ohlas má týpek. Vezmeme si nový pauny. Přepneme si na učišníka. Čapneme toho bráchu. A bude. A budeme mít dokončenou docela důležitou věc, nebo důležitou, jakože... Je to obsah ve hře, takže tohleto jsem chtěl mít hotový. Pak budeme řešit toho elfa. Rovnou si budu moct nechat přepnutýho toho účešníka, protože on chtěl, aby se mu nějak ukázali, jak to dělat. Ty vole, to by mohlo být možná ten quest, který nám odhalí to povolání toho magického účešníka. To by bylo docela hustý. Já bych ho pro nás rozhodně vyzkoušel, přátel. Tak, no, je to kousek tady odsaď. To je fakt zbytečný plejtvat ty ferrystony na to. Můj osobní názor na hru? Ale já jsem to tu říkal hodněkrát. Nicméně, kdybych to měl říct v nějaký zkrácený verzi, tak je to tak, že já mám celkem rád hry, kde jdeš s nějakou skupinou a kde prostě spolu řešíte nějaký dobrodružství, kde prostě máš nějakou kontrolu nad tím, co mají a tak dále. Mám rád RPGčka a mám rád jakoby průzkum. Fajcení jakoby s nějakýma většíma sviněma a tak dále, což tady ta hra má. Kdybych jim měl dát jakoby nějaký rychlý hodnocení, tak je to 6 z 10, bavil jsem se o tom na začátku ze streamu. Je to kvůli takovým pár jakoby hloupatým rozhodnutím mi přijde. Hodně třeba ta stamina, herní design, quest design je někdy zvláštní, ty questy jsou někdy fakt taky jako nudnější. Ale jako, když někdo prostě má celkově hry rád a teď toho nevycházelo za stolik, tak to je jakoby v pohodě. Já bych řekl, že to je takový OK RPGčko. Jo, jestli si hrál Baldur's Gate, tak s tím se to jakoby moc srovnávat nedá. Já bych všem doporučil, co mají rádi ten typ hra, je prostě Baldur's Gate, protože to je fakt prostě masterpiece. Tohle je takový OK. Up feeling weary even after a day of rest. I'll take any chance not to think on my troubles.
Jo, takže tak, jak jsem říkal, no. Plus si myslím, že by hodně pomohlo, kdyby tam třeba byla větší animace těch animáků, protože tam potkáváš ty samý monstra. Někdy třeba vypadají jinak, jo, jakoby, že vizuálně vypadají trošku jinak, ale je to vždycky ten samý typ s těma samýma útokama. Přitom, jakoby, i kdyby to mělo být takovýto stupidní, že by měly ty elementy, že by byly buď mrazivý, nebo ohnivý, nebo elektrický, tak by to jako bylo jako dobrý, no. Ta variace těch nepřátel tam jako fakt jako pokulhává, no. Takže asi takhle, no. Asi takhle, hele. Jestli bych to doporučil koupit, to je taková těžká otázka, tyjo. Pro člověka, co má všechno už dohraný, jakoby všechny takový ty známý hry, takový ty pecky, když už má dohraný Baldur's Gate, tak asi jako jo. Teď, když už je na to i docela solidní čeština, která vám přeloží ty rozhovory jako celkem přesně, tak bych asi řekl, že jo. Ale chce to mít takový jakoby skrocený očekávání, no, že tam je pár věcí otravných, což tak trošku může připomínat ty hry dřív, jakoby, které byly, jakoby, ale toto moc jako neomlouvá, no. Pokud si myslím, že by jakoby tady spoustu věcí šlo vyřešit jenom jakoby rozhodnutím jako líp, no. Chybí tady nějaký skill tree třeba, víš, taky. Proto já třeba tak často měním ty povolání, protože teď už máme skoro vymaxovaný 3. povolání a teď ještě budeme přepínat na účešníka. Že to bychom se taky mohli vyzkoušet, jaký to je. Hele, a kudy se tam ty vole, tohle já vždycky hledám, do prdele. Tady ty košťata, kudy se tam leze za nima. Tady. Je to taková ta hra, u který se rozhodně hodí se kouknout třeba na pár typů. Jo, jakože já třeba hry procházím tak, že to chodím ze svojí hlavy, ale tady doporučuji lidem fakt se na něco podívat. I my jsme se na některé věci podívali. Sice jenom na pár, jako na malinko, ale stejně. Welcome, sir. If you've after all, 'tis folly to linger on a single voca. Tak jo, hele. OK. Dobře. When there are so many exciting methods of combat to be tried. Tak a nože jsem chtěl vyměnit a dáme jí místo té ledové affinity dáme bleskovou. Tak. A místo urgent succor jí dáme... Počkej, co to vůbec bylo? Urgent succor. Jo, to je ten druhý heal, jasně.
To je na tu rychlost, to si myslím, že je takový jako k hovnu. Jo, ale to umlčení toho cíle by nebylo špatný. Protože to může zastavit ty draky od kástění takových těch, vole, sraček. Takže to jí dáme. To jí dáme. To mě mohlo napadnout dřív, protože když bojujeme s těma drakama, oni tam vysílají takový ty meteory, vole, tam lítají z nebe a tak dále, tak tohle se může zastavit. Čágos, Ráďo, Čágos, no hele, možná, že jo, no. To víš Capcom, ty vole, ty budou stáhat prachy z hráčů, vole. Ty by vám účtovali za to, že si, vole, sednete na svoji herní židli, kdyby mohli, ty vole. No jasný. Takže tak, no. Ale jako baví mě to hrát, nebudu říkat, že ne. Ale prostě serou tě ty věci, no, přitom. Tak. How goes the collection? Made any progress? Ale to jsou ty, který si sice vole rozhodně nikomu nedám, to je tak otravný. Když tam chodíte a vole, dělá vám to tam blip, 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 blip. Všude ty vole, to je šílenost. Dobře. Ojejejejej. To budeme fešák, ty vole. Ale já si nebudu měnit jakoby nic, protože to máme jenom prostě na 2 questy. Pak půjdeme zpátky na Warriora. Tak, co jsem chtěl? Chtěl jsem domů, jít se vyspat. Vezmeme si na sebe, já mám nějaký lepší look, tak si ho rovnou vemem. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds. Oh, how I've longed to embrace my bedroll. Kecel v životě, fakt, jo. Tak víš co, ty jsi takový člověk, že se s tebou dobře povídá, takže prostě spoustu lidí se toho chytne, no, protože si třeba nemají s kým pořádně popovídat a prostě rádi pokecej, viď. Plus určitě mu tak rychleji uteklo to v práci, viď, takže... Takže tak. To this world I return, ready to put all I've learned to use. Ten je nadšenej, ten náš borec tohle. Tak. Reckon your road trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a bit of peace. Tak, počkejte, ty vole. Tak. Ti, kdo koukají už z předchozích dílů, tak ví, že tohle u nás prostě občas musí přijít, že v tom se mít, vole, pořádek. Nebo ono to je nutný, jako. Jinak jste přetížení, stáháte sebou karaviny, co nepotřebujete. Tohle ji asi nechám. Tohle ji taky nechám.
Tak, teď se mrknu na ten luk. Jo, ten jsme někde viděli, ten jsme viděli u těch elfů. Many thanks. Já jsem radši ten elfský luk, ty vole. Já nevím, jak se odemyká ta klása, tak budu dělat všechno pro to, aby to šlo. Tak, hele, udělali jsme všechno, co jsem chtěl? Jo, ne, počkej, ještě počkej, já jsem vyložený úplně celý, ne? Jsem se nechal žádný healy. Ale neboj, já už to schovávám ten luk. Nechoď nikam, ty vole. Uklidni se, já jsem ten luk jenom potřeboval, prosím tě, vyndat. Pojď hezky zpátky, kurva, jsem za ten pult. Tak. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds. Tak, můžeme udělat určitě nějaký ty, ne? Nějaký na healing. Here, at least, you'll find a bit of peace and... quiet. Tak, ty jsou caviky, co? To nevím, že jsme měli tohle. Já jsem si to teď nevšiml, jestli to ta Nora používá nebo ne, když to má u sebe tady ty spely, ty vole. Tak se mnou koukejte na ten počet, který jí dáme, já to pak ukážu v tom mým inventáři. A zčekujem to. Many thanks. Go on. Tak, už jenom hodíme nože pár věcí. No, tak. Jo, ještě jsem říkal, že ukážu ten inventář. Jo, takže má ty knížky 4, 4, 4, 3, 3, 2, 1, 1. Mě by zajímalo, jestli to ona v těch fightech samotná používá. A až pak budeme v té elfské vesnici, tak tam uděláme noře, ty upgradey. Jak je to mage, tak elfové to se spíš hodí na to. Tak. It will be safe in my possession till you decide to reclaim it.
Hele, ale to není ten brácha, tam to měl jiný vlasy. To bude ten druhý. Sice vypadá podobně, ale vlasy má jiný. Ale jak se tam zjevil? Tak a teď na to musíme najít, ty vole. Hledáme borce, co vypadá úplně podobně takhle, ale má jiný vlasy. A kde může být? Já tu nechci běhat po celým tom, jo. Počkej, možná když si to označím. Jo, ne vlastně. Ono to neukáže jaký, protože v tom je ten quest. Co, ty nemáš něco nového? No. Many thanks. What am I supposed to do about it? Let him try. Must be my winter coat growing in. I swear I've never slept better. Nemůže být kdekoliv tady v tom městečku, nebo tady v té vesnici. Tak budeme sledovat tohle a on nás k němu dovede. What am I supposed to do about it? Běž. Is autumn miss hereabouts? My legs are stiff as boards after training. I've not an inkling of what to do. I only work when I fancy. Kde máš bráchu? Need anything? Or a comfy bedroll. Old bones grow weary. Ty vole, tak tohle bude oříšek, ale. Tak já se můžu podívat na to video, kde je ten druhý, ale tak ty vole. To najdem, ne? Máme ten furt stojí, tak až bude večer, tak on pojede domů, ne? A podle toho najdeme jeho bráchu. Jeho bratr má vlnité vlasy. Is this some manner of trial? Se podívám tady nahoru. Mayhap this ladder is here for a reason. Ah, excellent find. Nemůžu běhat po střechách jako asasin. A najít svůj cíl. I suppose we might as well gather what we can. Might as well take a look while you're here, eh? Isn't there anything to do out here? Something smells twisted. Ah, things will sort themselves out. A tak, on tady někde bude chodit, idiot. Ale. This is generally used as a material.
I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Tak možná musím počkat do večera? Jako to tady v té hře bylo už hodněkrát. Prostě počkat, než se změní čas. Určitě, určitě. Reckon your roads, trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a... I have no issue falling asleep. Open your eyes, everyone. 'Tis dark out, but our day begins. Shall we check our packs and be off? Shall we get underway? Tak, kam jdeš, kamaráde? Might as well take a look while you're here, eh? Maybe I'll keep right here. Why? Peruse at your leisure, sir. Well met, sir. How might I be of service? I've been here so long, I almost forgot why I came. Not to look forward to, but... OK, nebaví mě to, jdu se podívat. To jsou přesně ty questy, o kterých mluvím, no. Takovýhle nezáživný pičoviny. Takovýhle nezáživný pičoviny. No. 10th chest, as well as giving you the full marks achievement. And then inside of it, you're also going to get very far away from here. However, a much easier ring that pretty much reduces all of your damage to 0. So there's two things you can do. Either use your party mate that looks exactly like the one that the Sphinx shows you. So luckily the choice is only between two brothers. In this case it's Virgil or Dante. So both of them are actually back at the checkpoint Rest Town, but each of them has a different hairstyle, so pay absolute attention to the hairstyle of the NPC that is featured over here by the wing. If it's the one with the curly hair, that's going to be Virgil. If it's the one with the straight hair, it's going to be Dante. So for example, Dante is the one that you find in the checkpoint Rest Town. He's usually going to walk there by the main road in the day. So if you have this one presented to you, go ahead, pick him up, and then use the ripstone to go to the other side. However, for me, it was Virgil that I had to bring back, so you will actually find him pretty much at the entrance into Batal, right here into the main camp. So go past the gates and you will... Jasný. Za bránou je prasák jeden. Čágo Solče Trend, jak se máme? 39, jo? Na farmeny, no tak to víš, já se snažím udělat co nejvíc věcí v tom světě. Ať si to ukážeme, ať to pak můžeme zhodnotit pořádně. Tak, tebe potřebujeme. Tebe. A jinak Čáko zdělalo, jo. Už je docela jakoby na slušný úrovni, takže jsme ji tam dali.
Co jsem ještě nepřečet? Jak je, co se děje? Hele, pohoda. Docela pohoda. Celkem to jde. Co pak u tebe? Trošku, víš, vypadá, no jasný. Jo, já už jsem to tu Cougy doporučoval snad všem. Akorát musím říct, že tenhle ten poslední díl byl první, který mě teda nudil, který mi přišel nic moc. Ale jinak všechny zatím jako byly dobrý, no. Tenhle ten poslední, ty dámy z toho, vole, nevím, to bylo nudný. Takže tak, no. So vast is this world, indeed. But are these differences so great? Is this the man I sought? Vlastně. Truly? You are satisfied with your answer? Then I shall weigh its merit. To pluck a human from the faceless swarm is no less a challenge than to seek a single grain of sand on the Alta Batal coast. Yet pluck you have. And for that, I congratulate you. Another prize is yours for the taking. Okay. And with that, our game comes to an end. As amusing as it has been. I shall now take my leave of you, to await the next courageous soul who would test their wits against mine. Mayhap 'twas somewhat overdone, but no matter. I shall suffer this no longer. I'd hoped for some sport. But you have proven yourself wanting. Farewell. I've been waiting for you, Arisen. It is dark enough to warrant the... A to nic neudělal? Usually for the night, not sure why, but manually fight it, which might or might not fail, as eventually it will just fly away. But if you don't have the damage for that, what you can use is simply go ahead and equip the unmaking arrow that you got from one of its previous chests. And I tried shooting it in the face. For some reason that failed and the boss survived and still ran away. So it seems that the only way you can pull this off is by shooting it in one of its wings. So again, if you have trouble with that, you can just go back at the last in rest. No to byste taky nikdy nepřišli, no. Že nepomáhají střelit do těla, musíte jí střelit do křídel. And just repeat the whole process again. And once you do that, this is going to completely take down the boss. No jasný, ty vole. There you go. Proto tam máme uložený v té ubytovně. To mě trošku mrzí, no, že je to takhle jakoby taky nepřístupný, no. Myslím si, že většina lidí, která si jakoby radši prochází ty věci sama, a tohle je přesně jedna z těch her, kde je to jako, kde prostě půlku toho jako nenajdete, no. Nebo vás to nenapadne udělat takhle. Tak, máme všechno vybavený, ne? Je to tak. This might be worth a read. Let's have a look then. Já myslím, že tam si jako bude postfajt, že bude nás vyzve kvůli té finální truhle, ale tak to není. My musíme sejmout, já už jsem chtěl sejmout poprvé, když jsme ji viděli.
Ale to by zase člověk nedostal ty truhly, no, jasný. So, you seek to enter Batar. Go on through. Pojď sem. Akorát dám než do rány, vole. That vagrant doesn't show his face here. So vast is this world, indeed. But are these differences so great? If you believe so, Is this the man I sought? Truly? You are satisfied with your answer? Then I shall weigh its merit. To pluck a human from the faceless swarm is no less a challenge than to seek a yet pluck you have. And for that... And with that, I shall now take my leave of you. Outstanding. Proč to ne? Ne! Tak ještě jednou. Jak toho účetníka nehraju, tak na něj nejsem tak zvyklý, no. No, ať si sundal, chci vědět, co z ní budeme mít. On ten šíp totiž, když zandáte ten luk, tak se jako odbaví zase. So, you seek to enter Batal, I presume. Go on through. Kam se tam schoval? This might be worth a read. Shall we take a closer look? Tam. Jsi myslel, že tě tady nenajdeme, viď, chlape, vole. Ne, nejdeš s náma. S tou Sphinxou to vám jako zabere dost času, takže to chci mít hezky do konce. Ale kdybych se nepodíval na net, tak by mě minimálně... Jako kdybych na ní zaútočil, tak ona stejně podle mě odletí. Takže jediná šance, jaký sundat, je prostě s tím šípem, no. So vast is this world, indeed. But are these differences so great? Is this the man I sought? Truly? You are satisfied with your answer? Then I shall weigh its merit. To pluck a human from the faceless swarm, yet pluck you have. And for that, I congratulate you. Another prize is yours for the taking. And with that, I shall now take my leave of you. A result to be proud Takže vybavit. of. I shall suffer this no longer. To bylo zase moc do toho těla, I'd co? hoped for some sport, but you have proven yourself wanting. Farewell. Já musím trošku poodběhnout, abych ji trefil přímo do toho křídla. Ježíš, to je otravný zase, ty vole.
No, o tomhle jsme se přesně bavili. I když jako není to nutný dělat, ale tak kurva, když už to tam je. A když se člověk sere s nějakýma 12 hádankama od ní, tak chci vědět, co je tam, co dostane. Tak do třetice, no teda. There's a ladder here. We ought to put it to good use. So, you seek to enter. Go on through. Mayhap I'll treat myself to a tickle before bed. If anyone gives me some, they'll taste the steam. Já teď bude ještě dál. Nebo ne? I suppose we might as well gather what we can. Tis dark enough to warrant the use of your lantern, Master. Interested in my wares? Kde je schovaný ten pičus? It is hard to imagine a world empty. Tady. Our prayers will not come. S ní chceme mluvit, kurva. So vast is this world indeed, but are these differences so great? Is this the man I sought? Truly? Ano. You are satisfied with your answer? Then I shall weigh its merit. To pluck a human from the faceless yet pluck you have. And with that, I shall now take my leave. A result to be proud of. That will do. Most impressive, I must say. I almost hope that you and I shall meet again. It has been long indeed since I was last so entertained. Really now, you mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. Displaying bowmanship Tak jo, for an elf. teď to máme my hotový. hand would tremble Konečně. if 'twere me. But I expect you'll do just fine. To si seberem. Follow me. I will guide you to the Mě by teda location. mnohem víc bavil nějaký prostě normální fight scene, jako kdyby měla třeba 8 healthů a prostě bychom ji tady museli s tou naší skupinkou rubat. To by mě jako bavilo víc, no. Ale tak, co se dá dělat? Tak, nejdřív tenhle. If only one among us could make use of this. Rozmarné snění, to je zbraň pro toho, jasně. 'Tis a quality piece of equipment. And there's no harm in keeping it on hand till a use presents itself. Well, you don't see that every Věčný kámen mudrců, jo? Tak ukaž, co jsme dostali.
Kámen oblacený oravnou magii. Přivolání obnoví život všem padlým v blízkosti držitele. Jako, jasně, chápu, no, že když budeme ve fightu a prostě budeme mít 2-3 mrtví pohony někde, tak a nebudeme tam moc běžet, tak je tady tím můžeme zvednout, no. Nevím, no. To by se mi víc líbila třeba zbraň nějaká, nebo nějaký armor, nebo já nevím. Něco takového, no. Takže vyplatí se dělat tady ty questy. Jako dostanete 100 litrů, dostanete nějaký ferrystone, tady ty věci, ale jako žádná zbraň, nic takového z toho není, no. Takže asi klidně můžete Sphinxu jako přeskočit a nic se nestane, si myslím. No, aspoň to víte, ne? Jako, prachy se hodí, jako neříkám, že to je úplně k ničemu, no, ale čekal bych trošku lepší odměny. Over here if you would. 12, 10 hádanek tam je, no, ale jakoby i hádanka s tím, že ji můžete sundat jenom tady tím šípem prostě, no. Což je 11. Jasně. Over here, master. Did you lose sight of me? To já bych ji nechal odletět, kdybych to dodělal, no. I seem to recall there being a treasure chest in this area when I explored it in other worlds. Jo. Shall I lead the way? Tak jo, tak můžeme jít přepnout zpátky na fightera. Ať si ho taky vymaxujeme. I když počkejte, já musím vlastně... Tyvo, jestli jdeme na toho elfa, tak... To bych si to měl asi nechat, co? To bychom si to měli nechat. Tím pádem já nemusím běžet zpátky do checkpointu, nebo počkej. Můžeme se podívat, kde to bylo. To je docela daleko. To bych chtěl jít povozem, aby nás v půlce napadli a mohli bychom pak vystoupit tady a byli bychom docela blízko. I am attentive and loyal and prefer to remain by your side. Tak to zkusíme, no. Zkusíme to tam zpátky, když tak tam zpátky, to nás stojí jenom kilo. Dokud prostě nás nenapadnou v půlce a budeme to mít velmi blízko k tomu questu. The Arisen decides our path. We have but to follow. Let my magics grant you an elemental boon. It shall be done. I am here to aid you. Tak pojďte, ale pojďte. No. What's more, ours is a party of... We've got rattlers! Lightning is futile here. Ale tam jsem nechtěl spadnout. I shall fly to your aid, master. Tak co ta stamina, kurva, tak se vydechej, vole.
To je strašně zvláštní, no, že prostě třeba teď máme na sobě jako oblečení jenom, jo, jakoby prostě, že se ta stamina neobnovuje rychleji třeba, jo. To na to vůbec nemá vliv, no, má to bych právě v RPGčku čekal, no, takovýhle věci. Tak, musíme počkat do rána. Aby nás vzal kočár. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here... A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. This journey will be a long one. What say we employ an ox cart and save our feet the blisters? No, já také no. A most agreeable suggestion. Není to tak. Of course, the Arisen shall have the final say in the matter. This ox cart's bound for Vernworth. Tak tak si přejeme, aby nás napadli v půlce. To by nás totiž vysadilo přesně tam, kde potřebujeme. Oh, what does this say? Shall we take a closer look? Takže douzo. Nenapadli nás tentokrát. Nice, tak to prostě takhle zkusíme, dokud nás půjce nenapadnou. Battle is best avoided here. Takže ani lučišník se třeba nemůže dešovat, že to je fakt jenom pro zloděje, to je divný. Nic, počkat na vůz a rychle pryč. Tady máme hodně málo, nebo ani ne tak málo FPS, ale je tam nějaký prostě bug, že se to takhle jakoby zatrhává vždycky tady. Vždycky tady na tom místě. Jo, vidíte, jak to takhle prostě jakoby... To se děje prostě na pár místech ve hře, no. Naštěstí jsou asi jenom 3. This ox cart's bound for the checkpoint. I'll not take you anywhere till I've had my... Tak, napadněte nás, please. Ty vole. Je jasný, že teď se to nestane ani jednou. Tak půjdeme pěšky a ono je to docela dálka, ty vole. Nic, tak uděláme to sami. Teď už by to mělo nějaký RNG na to, že nás napadnou dát. Nám se to vždycky stane v ten moment, když nechceme. Ještě nám třeba zničí povoz, aby jsme už nikam nevodili. Teď, když to chceme. Co je tady? Nájezdy, no lič, chceme ho. Čekáme na něj. This ox cart, I'll need to see some coin before I let you on. What am I supposed to do about it? You're gonna regret that.
No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Our most priority is to douse those flames. I grant your weapon a magical boon. It seems we have enraged our foes. Might we not use their rage to our advantage? I am well aware of the particulars. I'll turn you into a pink one. Tis a foe worthy of caution. Naught save our best will do. Heavens no. Tak. No, přesně jak jsem předpokládal. Když vás napadnou tady při té cestě, tak vás to hodí tady. Takhle, my While in půjdeme... another world, I happened upon a treasure chest rather close by here. Perhaps I could show you the way. Tudy. I should be glad to assist you, Arisen. Nebo že ty mageové třeba nemají nějaký boost na tu staminu. Já nevím, jestli sorcerer, to jsem zase tak detailně vlastně neprohlídnul, to se pak kouknem. Ale mage nemá na doplňování staminy. Mage má na zrychlení, ale prostě... At least this bridge seems a sturdy one. Ah, now I understand. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Well aimed strike, right where it hurts. These fiends are only truly defeated Jasně, že účišník střílí a pak má kopačku prostě. Jasně. Hang in there, master. I am coming to assist. Já si fakt nejvíc sedí ten fighter, no. Warrior je dobrý, ale prostě je škoda, že třeba když si vezmete nějaký meč, co je lehčí, tak s ním nemůžete máchat rychleji. Že prostě všechny zbraně tam mají stejnou rychlost jakoby toho útoku. Tam nějaký příjemné RPGčko, takový právě nešťastný. Let our foes cower before lightnings crackle. As a matter of fact, one master I served was quite the carefree soul, shunning armor in all its forms. Each to their own. To zní děsivě, ale to bude zase nějaký ten minotaur nebo něco takový. Tak počkej, kudy tady nahoru jdeme? Kudy tady nahoru jdeme? Kudy? Nahoru nejdeme. Yon path leads not to our destination. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Oh, true to... Let us begin at once.
I should like to observe your form first and foremost. So stand here and take your aim at yon targets. OK. Dobře jsme se nechali toho útočníka, bez něj by to asi nešlo. You have my gratitude. I learned much from you just now. Jo, tak super. I have made a discovery. Ale! Unlike those of elven make, bows crafted by other races are designed for keen aim. Is that not so? But I can see this is no revelation for you. I expect you thought this design common to all bows, yes? Not so for those of elven make, however. Our bows are crafted to guide not the hand, but the heart. Mayhap you will find the sentiment strange, but such is the perspective of elven kind. We are taught that arrows loosed with proper form will strike true, as if 'tis all a matter of poise. I admit, I find it rather baffling myself. Perhaps that is why my bowmanship has failed to improve. Yet with this bow, I begin to understand. Let us see if I fare any better now. Huzzah! What a feat! I can hardly believe it. Every last arrow found its mark. Dead center. This marvel is nothing at all like an elven bow. The design allows for ease of aim and steadfast flight of each arrow. To think that I should feel such a difference. Mayhap I am more suited to a bow of foreign make than one of my own people's. 'Tis a strange thought, but how else to explain it? My arrows have not soared so true in all my days. I'd nearly given up on myself. Yet 'twould seem I am not without talent after all. My performance with this bow has divested me of such doubts. But the ingenuity of this design, if only my people would take heed. 'Tis all very well to talk of honing one's form, but why should we not perfect the tool so integral to our customs? I am decided. I shall take this bow back to the arbor. With this as my weapon, I have no doubt I shall pass my trial of archery. It seems Sir Glyndor's doubts no longer plague him. May his newfound confidence see him through his trial of archery. True enough. With the bow you gifted me in... Right, just follow me. A to je všechno, teď budu muset zase někde hledat, co? Ty krávo. To jsem fakt šel, aby jsme vystřelili jeden šíp, jo. Ale nebudem to tak vzdávat. Půjdeme do té jejich vesnice. Tam zkusíme počkat chvíli. Třeba ho tam najdem. A on nám řekne jakože, jo, ale... Můžeš dělat magického lučišníka teď stejně jako já. Protože pak už je tam jenom jedna klása a to je klása, která může jakoby používat všechny zbraně. Všechny jako typy zbraní. Ale s tím, že jakoby to není tak silný. No a to mě moc jakoby... nebere, no. Ale ten Magic Archer, ten by mohl být zajímavý. Čekaj, já si tam dám na čitu. To nemůžu nějak líp obejít, ty vole. Let my magics grant you an elemental boon. Not right now. Certainly isn't. How might I be of aid? Mě třeba fakt sedí asi nejvíc ten Warrior, no, zatím z těch, teda kurva, já si to furt pletu do píči, Fighter. Z těch klas, co jsem hrál.
Master, I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Shall I guide you to it? Jdeme, nezdržím se. We've little need for a campsite at present. 'Tis well to be prepared, but over-preparation will serve us not. Wolves, Master! I doubt ice will be of any use against it. Na druhou stranu Warrior mě baví už jenom kvůli tomu, že má prostě dobrou ty vole ten, že může běžet dopředu s tím kladivem rychle, no. A můžeme se takhle rychle dostat na místo. Uvidíme, až vymaxujeme fightera. Teď už si můžeme přepnout zpátky. Když uvidíme, třeba po nás ještě něco bude chtít. Já mám lehký inventář, jo, vidíte to prostě. Jo, počkej, musíme tam. I grant you lightning's fangs. Jsem říkal, měla by to být prostě další klasa, to by byl běžec. To by hráli všichni. Mě nevadí třeba chodit tady tím tempem pomalu, když jsme třeba v nové oblasti, ale když se člověk vrací, tak přece nebudete chtít chodit celou dobu tempem prostě procházky, abyste to hráli o 20 hodin díl, ne? We need not words to show our intentions. The elves may come to trust us if we prove ourselves indeed. The elves are a people worth befriending, if we can but find a way to soften their hearts. Elelote an fear alendui osto silfa malantha alecano mine in fair avehum. Akorát, že já nemám ty vole. Já nemám pounat, co umí elfsky. Počkej. Oni tu mají ve vesnici kamen, ne tady. Tak výborně. Rozloučíme se s našimi parťákama. Mají u sebe jenom tohle. Oh, very well. Back to your side I go. Leave the finding of equipment-enhancing materials to me, Master. Snělé hrozny. To byl totiž, jakoby, tohle je pon od Capcomu. Těm dáme akorát tohle, vole. Ragnos má dobrá. I'll carefully conserve my strength and endeavor. 'Twas a fine journey we shared.
Kde to nastavím, aby uměl elfsky? Geralt, jo. Tis a pleasure to meet you. A ten elfsky neumí, no. A grand adventure awaits us. I just know it. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. No piči, to já nepoznám takhle odsaď, jo. I pray my efforts aid your cause. Are you fit to travel? No dobrý. Tak co se dá dělat? A troubling rumor has reached my ears, and methinks I ought to share it. 'Tis said there is an illness spawns can contract beyond the rift that inflicts unspeakable harm on those around them. As it progresses, the pawn gradually loses all self-control. And Akael arume fa in Iterond, etele Eldalia nu. We in Lalasta. To je troška škoda, no, že tam nemůžu najít prostě někoho na... A nebo ještě počkat. To je škoda, že to tu prostě nemůžu nějak vidět, do prdele. Počkej, teď jsem to tam viděl, kurva. Lesní slovník jsem tam někde viděl napsáno. Tady. Takže specializace. Tak to jo. Tak počkej.
I've nothing to share at present. Should you have further need of a mark... Jo, takže tam musí být prostě vole lesní slovník a to já tady takhle ale najít nemůžu, takže musím to udělat, že... Vezmu tady. Tak, a buď tu máme fightera, sorcera, warriora, Rafael. I happen to understand Elvish, Master. No. I expect your fight will be an honor to say. Tak, to bychom měli. A může mít. Počkej, nejdřív zkusíme teda se trošku prospat. Non-fe Nembawi. Elelote and osto silfa malantha alecano mine in fair avehum. We must rest, though the sun is still up. Now we've the vim to tackle the day ahead. Come. We've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Já se spíš asi podívám, přátelé. Mě tady ta část vždycky, když musíme něco hledat, moc nebaví. Takže se podívám, jestli je tam nějaká další část. Jen bude zase stát u toho obchodu, jasný. Na tom úplně samém místě, kde jsme ho našli. No, tak to nám teď ušetřilo hodně času. A rovnou můžeme splnit i tohle. Dobře. Tak to máme... Hele, mám si sem hodit ten. Ten krystal. Asi jo, to jo. Jak to, že nemůžu použít, kurva? Dobrý. Tis done, master.
Now a ferry stone can whisk us here whensoever we desire. Tak dobrý, tak jdeme domů. Jde se domů. We've made it then. What's our first order of business, Arisen? First order of the business je pokecat s elfem. Might as well take a look while you're here, eh? Tak. This ladder looks sturdy enough to climb. Ah, excellent find. Hail, friend. How fare you? Dobře. It is not long now ere I am to undertake the trial of archery. Tak, mysnul jsem něco? Nemysnul, pohoda. I thought it only right to tell you that, as you were the one who gifted me the bow that I'll be using. I was also rather hoping you would consider attending. No one could be worthier of witnessing this milestone in elven archery than you. Ah, but the path to the arbor is not easily found or followed. 'Twould be best I escorted you. There is a log bridge near the ruins where I train. I'll await you on the other side. Come find me when you are ready to make for the sacred arbor, the village of my people. Aha, takže tohle to není ta správná vesnice, tamto místo, kde jsme byli my. Ne? Nebo to je pojmenovaný posvátný altán? OK. Tak jo, tak to si ještě teda luk nechám. Interested in my wares? Drawn to quiet spots like this. Chance to pick my feet up is as welcome as fine ale. Je to tam do městě, ne? Jo. Sleep on my woes. Teď se jdeme podívat, jak sochař udělal toho Gryfa. Jak jsme s ním šli bojovat, aby si to on mohl nakreslit. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Here we are. Tak vole... Jo, tady. Patrons, connoisseurs, friends, my humblest thanks for joining me here at the unveiling of my collection's crowning jewel. There is much more I should like to say, but the anticipation is apt to kill me should I stall another moment. Let us gaze upon the sculpture now. My word! 'Twould appear I overestimated your ability. How dare you claim my gold nevypadá tak for a špatně, ne? clumsy attempt such Jako... as this? Teď ještě jeli u toho questu, že by bylo ideální, kdyby jsme měli tu hlavu té meduzy a mohli ho zmrazit. Nebo jsme ho mohli uspat třeba. No jo, no. To se dá dělat. And shall ne'er again know my... A dispiriting conclusion. 'Tis a shame how the sculpture turned out.
A cheerless outcome for all involved. I know Clark wasn't pleased, but that was the best I could manage. I shall strive to improve, and perhaps one day he'll think better. Over here, if you please. A kdyby se s tím sral někde tam 3 hodiny hledal medúzu, tak by byla ta socha trošku hezčí, no. To je to, co říkám, prostě. Někdy je to taková trošku suchota. Tak, toto teda máme. Jo, takže on nás teď dovede do té vesnice už sám, jo. Ještě jsem si tam dal ten krystal, no. Ale jako budu ho chtít zase plejtvat na to, nebo zase budu dělat cestu s povozem. Asi tu cestu s povozem. Já nechci ty firestony prostě plejtvat. A ještě mi napadlo, že si v té vesnici zkusíme koupit ten magický luk. Když to není, jenže to koupíme a nebude to pro nás a nebudeme s tím moc nic dělat. The road ahead is long, Master. What are fairy stones for, if not times such as these? This ox cart's back. I'll not take you anywhere till I've had my due. Tak budeme doufat, že nás cestou napadnou. No, nenapadli. Tak znovu, když to uděláme teďkon, tak bude noc a... If 'tis discipline your company lacks, I can provide. To nás napadne. Se to bude stát za to, nebude to jako s tou Sphinxou. This ox cart, I'll not take you anywhere till I've had my due. What the? Yeah. Come on then. I grant your weapon a magical boon. Ano, ano. Kde nás vyhodili? Oh. No. That was incredible. Jak skončil z té Never skály? have I encountered such a strategy. Jak to použijem firestone, no. To co já dělám. Přes tam teďko nepoběžíme zvolat celou cestu zpátky, jako. No jenže ono, když si to koupím, tak si nejsem jistý, jestli... Já počkám, až skončí ten quest, víš, že si to nebude jakoby díky tomu... Jakoby... Že dostaneme, víš, jakoby to jako vlastnost potom. Nun vi oyanda atar. Atar? I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? An impressive view. We can infer much of the lay of the land from here. It would be a good place to take stock of our surroundings. You've come. Shall we be off? Follow me. And pray take care not to fall behind.
The sacred arbor will be a sight to behold, I am sure. U nás teď zavede tam, kde jsme byli, jestli to chápu správně. Teď jsme právě přišli. To je divný, no, protože nás upozornila na tu vesnici ta ženská v Melvu. Ona říkala, že viděla v lesích přes řeku elfa a podle toho jsme to našli. Že je trošku škoda, že ta hra je připravená jenom na jeden scénář, protože ho potkáme v tom městě. Že by se mohl když tak objevit tam, jakoby, nebo někde poblíž toho města. Toho elfskýho. Zase je pravda, že jakoby je vidět, že to je elf a u toho obchodu s těma zbraněma tam stojí přímo, že toho není zas tak těžký jako přehlídnout. Když se člověk jakoby kouká kolem. Pojď dolů. Kamaráde, pojď dolů. Really now? What are you doing? You ought not to be so careless. Tak, jdeme. Tremendous work. Let us aim for greater precision with our next attempt. Co ty, Mike, jel si to Red Dead Redemption? Zkoušel si to hrát? Fear not. I'll think of something. El. Alla carilm ilmen elote falomentarin nun fear nambawe. Elelia javtolme. Nandeu in morteren ecialis. Nun fear ananduin. Fanamone mat. Isilrod vane nun lia casinque erenon. Lia fendel nar salma we fear. Alla carilm fionoaro osto urene. Původně bychom jim nerozuměli, ale jak už máme překladatele, tak víme. Elvish. Impressive. I suppose I needn't summarize my conversation. Nice. Now, okay. Come. The
Tak to mám to místo o trošku víc rád, když tu máme nějaký questy teďkon. Jsem je zvědavý, doufám, že to bude dobrý. Ať už já nevím, ukázka dobrá, nebo cokoliv, prostě, ať tam ta hra dá cokoliv. The trial of archery shall be held here. I bid you wait just a moment while I prepare my entry. Okay. But I've just noticed. Where are all the custodians? They ne'er leave their posts. Nenwen mor Iwanon. Alcarwa fir nun eldaya menelume sur Karilm. Martir fa nun fionor. Minas vena eralote. Alcarwa fir nun eldaya menelume sur Karilm. Kiriando. No. Darren? I cannot stand idly by, my friend. If e'er I've had need to call upon your aid, there is no time. I shall mark the location of the ogre's den upon your map. Make haste. Her life hang... Dobře. No, já si přepnu na toho Varela. Teďka už Luka si nebudu potřebovat. Já chci mít svůj gír hezky. Elelote osto silfa malantha alekano mine infer av... Jak to, že máme hodnost 7? Když jsme viděli na obrazovce, že jsme dosáhli 8. Hej, ty se fakt někdy dobajeme. Já z toho nechápu, prostě fakt. Fakt to nechápu někdy. Jo, všichni jsme to tu dneska viděli. Bojovník 8. úroveň, a nebo ne? Třeba ne, třeba jsem se přehlíd. Ale mám pocit, že tam byla fakt 8. Tak. To nám všechno zůstalo, výborně. Tohle taky, výborně. A to asi nepotřebujeme. To vylepšíme akorát. Tak, tohleto tam můžeme upnout. Sinde fir arenka. Well chosen, Risen. I'm certain you'll master that. Vocation as no other could. I eagerly await the battles to come. Takhle hezčí nora, ne? Tady s tím pláštěm. Yes. Tak fajn. Just yonder. Looks to be a good spot for harvesting ingredients. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Tak jdeme na zlobra.
Jdeme vysvobodit frajerovou sestru. Takový quest jako, co zní nic extra, ale jako, proč by ne, hele. Takovýhle věci mi vůbec nevadí, udělám to rád. Jsem rád, že tu vůbec nějaký příběh je s těmi elfama. A chceme ho vidět, víte, že u mě procházíme hry vždycky velmi pečlivě. To i toho Alana Wakea, tenkrát jsem šel fakt kurva pečlivě, když mě to sralo. Dropni dolů, kurva. Počkej, já mám vlastně štít, já jsem to úplně zapomněl. Jo, můžeme vlastně krýt ty pády štítem. To je taky výhoda fightera, to se mi jaký vlastně líbí, no vidíte, ale. Jo, protože tady když prostě jsme jako někde ve výšce a jumpneme. A mělo by nám to ubrat, tak on radši spadne na štít a je v klidu. You're here, and not a moment too soon. We must find my sister and save her from the ogre's clutches. Veninume, mormartir tel adaka kiriandio. Tayel ni sil arin fel. Nun morivin wi alcarwa menelume. Lis anan... Nando in fa echialis, pelinolwende sinde. Moriven fendelnar itarondo vani. Falis tuliaf venenumin osto taralia osto telpe. Lungtene nun wi fa atacher. I never would have expected to find a cave in a place like this. It is an exciting discovery, but we ought not to lose our pace. Let my magic strike you an elemental boon. Ta elektrika mě baví asi nejvíc, tam má takový nejhezčí efekty. We've got choppers. It is hard to find my footing in this darkness. I grant you lightning's fangs.
Musíme projít doma tady. Battle is to be avoided, I take it, Arisen. Jak se tam Let znovu us defer chudá. to the Arisen's judgment. Right you are. Arberheart, preserve me. 'Tis e'en more nightmarish a sight than I had feared. My father battles the ogre while my sister is clutched in, but there is still hope, if I act quickly. Listen well, friend. I shall strike the beast's arm while my father holds its attention. The moment the ogre relinquishes my sister, I ask that you lead her to safety. Okay. I have ne'er attempted to strike a target so distant before. E'en that yet, for the sake of my sister, my arrows must fly true. Pray, keep Darren out of harm's way. We must make our escape, and quickly. Quickly, Master. We must carry Miss Darren to safety. I'm afraid it was not at our best. Tis the simplest strategy that our foe most abhors. Knock its feet out from under it and strike head. This battle will demand all our strength. We must stand together if we are to seize victory. Well done. All together now. We attack as one. A focused attack will end this foe. Of course. Arisen, are you all right? The brute is felled. Our only remaining task is to carry his daughter to safety in a critical space. We've let ourselves down. Allow me to lead the way. I can take you to our destination by the optimum route. Hold a moment. What's this? A way out. Let us make Oh, my heart. There can be no gladder tidings in all the world. Words shall ne'er suffice to express my gratitude, friend. None of this would have been possible if you had not gifted me this bow. You are my sister's savior. I am forever in your debt. Eteler, le affermor Eldalia eralotte. Finlenar. Karilm ilmen arkael. Silfa nambawe nun kalael alame. Angadur sindi. Kemenindor kanyan irils aldekar. Fionar elwe arfarne nenwen sur orne. Eteler, le affermor Eldalia eralotte. Ondovana alvekil, eteler ne anler ailame. Lungtena peli telume, ane martir, tindume ingarina fa alme alcarwa? Nenwen mor aiwanon, artahir kurir, mor fa erando, amanda kill. Kiriando anmindor hiroth, artahir kurir, mor fa erando, amanda kill. Dobře, Vanelin hyroš soron. Si to vylepšil si. Sorne an famelton. Nundis amanda kill angadur femor. Kasinke telpi nun finaler. Lera ne fir heranon, anne arta her firnis. Finlenar. Lungdena we firn osto. My gratitude to you knows no bounds, friend. 'Twas your kindness that altered my plight as much as this bow. Not only are you my sister's savior, but mine as well. By the by, if you are as passionate about mastery of the bow as I am, perhaps you might speak with my father.
His experience ought to be of benefit to you. My gratitude not only are you by the by. Kalael alame, karilm ilmen arkael. Aidalia anandor, nun lintan. Palan hiarmenran, lis fa arnefane. Elorato ala, nun mor artaher. Firnis an erumar isilrod et peller. Laikazar an ils findamunt in ciel. OK. Ať se teda stane cokoliv, tak ten quest si myslím, že je docela dobrý, ta questlina s těma elfama. Taková nic jako extra složitýho, ale jako je to v klidu, je to docela zábavné. Nefanamo lis kyriandio mor erlot. Iavstir lalastar. Nun falasmir magananon. Anamor. Lungtena peli telu. Tis a fair reward. We cannot complain. Tak dobře, a je to všechno tohle? We must carry Miss Derren to safety. Finlenar. Karilm ilmen arkael. Karilm ilmen arkael. Anamor. No. Admirably done, Master. Your deeds will be remembered. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Tak jo, to bychom měli, přátelé. Sphinxa dodělaná, elfové dodělaný, to docela jde. Co je, jo? I shan't let them harm you. One might confidently call that a resounding victory. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Master, I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Shall I guide you to it? Já se snažím najít toho hajzla, co tu běhá, toho velkého, ten už tu sere. Such a magnificent tapestry of stars. Right you are. Fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Já ho tam prostě nevidím. There's something down there. Is it safe to descend? A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Tady, no. I grant your weapon a magical boon. My magics are yours to command, should you require the skill of a mage. Might I be of assistance? My curative magics are at your disposal. Hold it, please. Continue our onslaught, and the behemoth will soon topple. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Zvedej si, vole.
No třem staminu, tak já se můžu opřít. Podává dobře, vole ten. Tak. Zabaneme ještě do vesnice. Já tam koupím ten magický luk. To budeme zase muset jít cestou, necestou, ale tady. Jo, taky mám z toho radost, hele. Fakt vypadá ta čeština už teďkon celkem dobře. Hlavně u těch rozhovorů, no, najde se tam nějaký slovíčko, že se třeba zasmějem a na tom není nic jako špatného. A spíš furt přemýšlím, jak odemknout toho magického áče. Asi musím prostě progresnout dál jako ve story, no. Každopádně, jdeme do té vesnice. Lučišníka já jsem ho měl kvůli těm questům, víš? Aby jsme mohli sundat tu harpy, aby jsme ji měli kompletně dodělanou. A i pro tohohle elfa potřebuješ jakoby mu ukázat, jak si je z luku, no. Spíš mi nějak zlobí jakoby maxování toho fightera. Už dvakrát se mi stalo, že jakoby jsem měl vyšší úroveň a hodil mě to zpátky, což je takový zvláštní. With fairy stone in hand, we can travel wheresoever we please. It is not an item to be squandered. Tak pojďme tu denně, musíme bojovat s těma otevřenýma rukama. Phantoms! No a tak si můžeme asi ten krystal vzít tady odsaď, protože... Co mi tady bylo jako? Onde kasinke fanil. Počkat, víte, co mě ještě napadá? Nemůžeme si toho magického áča koupit u ní, u toho cechu, ty vole, u těch elfů? Elelote anfir ale osto silfa malantha alecano mine in fair avehum. Ne, není to prostě, vole. Musíme projeznout ve story určitě. Sindefir arenka. Sinderfinarenka. Halana fire mine. Vindamun. Akayel fil arume fa in Iterond.
Bojová holubice říkáš, jo? To je plus 140% na mráz? Tak to bereme. Až se nám pak odemkne ten magický arčelek, máme zbraň. Že oni nikde jinde je neprodávají. No a co se týče tohodle... To má plus jako na světlo, ale ty vole, to je tam jenom jeden spell přece na to. No, a vem tuhle. In Lalastar. Our Tak packs no, are pojď, heavier. dostaneš and novou hračku. Je to pro sorcera. Takže bych jel toho sorcera? But purse is far lighter. An investment made for safer travels can hardly be called extravagant. Asi jo, jako ten byl takový víc cool, no. Ale co bez těch healů, to si vždycky budu muset najmout prostě mage na to. Elelote osto silfa malantha alecano mine in fair avehum. Tímhle ona se vylečí sama, ale prostě ten sorcerer nemá vůbec žádný heal pro tu skupinu, ty vole. Kdyby to bylo aspoň tak, že třeba tím damagem nás nějak healuje, ale prostě nemá. Kurva drát. Když to je na hovno, ono nám totiž pak nemůže dávat ani... To je na píču. Angodo telpe. Ono nám pak nemůže dávat ani... Ty buffy na ty zbraně, tyjo, to prostě sorcerer nemá. Ty vole, to je strašně škoda. Protože mě nevadí, že nemá ten heal, ale nemůžu mít pak bonus na těch zbraních, což je hrozná škoda. No já to zkusím načíst, jestli to uložilo nebo ne. Když tak ona zase tak jako nestála. Musíme nechat toho mage prostě, no. Mně by se třeba líbilo, protože oni se některý, ty skilly se přenesou. Z toho mage můžete používat jako za sorcerera.
Bylo by dobrý, by se přinesl buď i třeba nějaký ten heal, nebo prostě ten buff na ty zbraně. Já už jsem mi to hodil. A jako já mám plný inventář věcí, to já když tak prodám a máme toho jako dost. Ale když se na to teda ještě jednou podívám v klidu. Tady prostě není nic buff na zbraně, on má prostě damage jenom prostě co dělá ona. Jo, prostě blesky, plameny. Ona má sice jako heal pro sebe tady, ale to je prostě, to nám nepomůže, no. Takže. Počkej, uděláme nějaký prachy, já tu toho mám fakt dost. Jak jsme poctivě sbírali, tak to nám taky nějaký prachy vydělá. Takže já ji prostě spíš nechám toho mage, to mě mrzí, no, že to nejde využít nějak líp, ale to pak prostě musím vzít sobě dalšího mage, který je tam jenom kvůli healování. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Halan ostolintan. Non wende hiroth. Ilmen. Akayel fil arume fa in Itarond. tohle nechcem prodávat. Máme 200 litrů. Tak, takže to nemusíme řešit, že jsme koupili to, ale já nevím, jestli prostě, já furt nevím, kurva, jak to udělat tohle. Když já na Sorcerer, tak budeme mít samozřejmě jakoby v některých situacích výhodu, ale když dám na oheň, tak proti drakům bude zase jako slabá. To je 45%, no. Pak je tady plus 100% na to světlo, a to je taky, to je prostě všechno Sorcerer. Tam budou v té další části pak ještě asi nějaký věci, no. No a když bych měl prostě 2 kouzelníky, tak si k sobě vezmeme... toho Tifa. A ona zase třeba...
Tuhle chceme, no, pro tu naší. Tohle to má na elektriku. Ja, nun where? In Lalastar. Our packs. Že ta kontrola toho healu je prostě pořád jako nejmocnější, no. Říkám se, jsme si kupovali. Non li atilmo. Ronde Minotaur. Akayel arume fa in Iteron. Už mi jebe? Atele Eldalia in Lalastar. Halo? No, tak ještě jednou. No, nechám ji na tu sorsku. To je škoda, já jsem doufal, že to u těch elfů je nějak vychytáme. Já totiž rád jakoby hledám ty nejlepší kombinace a takhle. Já už to zase uložil. Ježišmajra. A proč máme tolikrát mifr koupený? Ilmen. Akayel fil Calowin arume fa in Iterond. Atele El. Tak. Dalia nun. Koupit chceme tuhle, protože to je pro sorsku. A nebo ten plamen, no. Že my chceme elektriku. Nás baví elektrika do piče. Where? Finantai. Tak. Možná jsme se někam dopracovali, ty vole. Tak, kde to dáme noře? Tady ty dvě můžeme asi prodat, co? No ale až potom, co si to přepne. No, počkej. Our pack. Are heavier, and our Akayel arume fa in Iterond. Iterond. Tak. Atele Eldalia. Tohle tady zůstane. Teď to ještě musíme vybavit, aby to vzalo v potaz. Takže zase zpátky přepnout. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Ayu, fanamo nemetani. Elelote osto silfa malantha alecano mine in fair ave. Tak.
Já jí to odemknu všechno. Tady má hrozně moc pointů. Tak. To je první. Chceme, aby nám dávala elektrické zbraně. Přemýšlíme si tam lupnout ještě jeden. To asi ne, elektrika nám stačí. Potom tam chceme mít určitě to. Tak. Potom tohle, ať nám to léčí ty stavy. A pak tohle, když je zaměřená na ty elektrický, tak... Nebo elektrický, víte co? Tak. Výborně. Ještě se nám kouknu, jestli zůstaly upgradey. Angodo telpe. Tak, výborně. Tak to bylo celkem hovno stejně, no. Jenom bude teď trošku lepší na tu elektřinu. Aspoň něco. My když tu její magickou hůlku vylepšíme tady u těch elfů, tak bude mít lepší staty na tu magii. Tak na to asi budeme potřebovat matroši, co? No, tak já si to nevím. Když počkej, ono to možná bere i z toho skladu, ne? Protože masný sliz... Ten jsme tam nějaký měli. Eldalia elelote osto silfa malantha alecano mine. Ne, máme jenom jeden. Jasně. In fair avehum. Dobrý, takže to uděláme spíš takhle. Dáme si tam věci, co nechceme nosit u sebe.
Jo, nepoužívá ty knížky Nora. Takže je můžeme jako hodit do skladu. Tak jo, pak se sežneme další slist, takže si tu nechám ještě ten port krystal, ať se sem pak můžeme portnout rychle. Takže to necháme. Odemknul se třeba nějaký hezký, zajímavý armor. Nebo spíš nějaký, který jsme si nevšimli. Jo, ale počkej, Firestone ten si vemem. Jarmen ran soron. No nic, takže, co dál? Půjdeme na golema? Žebrácký příběh, to mi tady jediný svítí, jakože to nemám udělané, ty vole. Takže to budu dělat, když se kouknu na to s tím žebrákem, ty vole, tak The elves may come to trust us if we prove ourselves indeed. We seem to have arrived without issue. But are we safe here? Tak, běžíme k našemu baráku. Mayhap this ladder is here for a reason. We ought to put it to good use. No bude někde na tržišti nebo něco, no, ale já nechci hledat tady 2 hodiny. Takže pojďme si odpočinout rána. Shall we get some rest then? I trust we've all inspected our equipment. Come, we've much to be getting on with. Ready to forge on? Aye, got some coin to spare your humble storyteller? Much appreciated. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my tale entertain you? Nay, even if it shouldn't. Jo, jak tohle je ten quest, my ho máme jako poslouchat. Now, listen close, as today I Se shall povídá ty see kašně. riddles and monsters with frightful mystique. In the north of Vermund is our curious tale staged, where ventured a hero off the page. He delved into a temple of baleful feature, only to be confronted by a four-legged creature. But when our hero drew his blade, unto him a demand was made. And who the asker? Why, the beast! An uncanny affair, to say the least. Yet there was no time for shock and dismay, as answer my riddle, did the fearsome thing say. The trickery was clear. To respond meant certain doom. But in the midst of his answer, he'd doubtless be consumed. So a mighty attack did our hero dispense, to conquer his foe and banish it thence.
With a single strike was the towering beast repelled, to quail in fear at the mortal strength it beheld. Such is the legacy of Lord Rosamond, who, needless to say, was the father of House Berkeley, which lives on to this day. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. Aye, got some coin to spare you? Much appreciated. Oh, what does this say? Let's have a look then. Tam je totiž napsáno, že ho máme... Much appreciated. Já musíme prostě pozorovat. Tak jo. Fancy a look at my wares? I could almost nod off where I stand. Fancy a look at my wares? Time to head to market, methinks. It's nice to see everyone out and about. Tak pojď sem, kde jsi povídal. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my tale entertain you? Nay. Very well. I shall return. Greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. Now, listen close, as today I shall speak of riddles and monsters with frightful mystique. Některé questy jsou prostě, vole... On pak něco určitě bude dělat, možná po něco krásat ten trh, jo, nebo něco takového předpokládám. Ale máme dohlédnout na žebráka, tak na něj dohlížíme, no. To je jediný quest, co tam nemám udělaný, protože tam ty pak taky dokončíme, tak nechci, aby mi tam takhle svítil. An uncanny affair, to say the least. Yet there was no time for shock and dismay, as "Answer my riddle," did the fearsome thing say. The trickery was clear. To respond meant certain doom, but in the midst of his answer, he'd doubtless be consumed. So a mighty attack did our hero dispense, to conquer his foe and banish it thence. With a single strike was the towering beast repelled, to quail in fear at the mortal strength it beheld. Such is the legacy of Lord Rosamond, who, needless to say, was the father of House Berkeley, which lives on to this day. You can do this! I believe in you! No more! What to do? Co je, se spawnul nějaký monstrum nebo něco? My bones ill at ease, this does. Mercy! What to do? A kde? Well met, sir. Forgive my presumption, but were you the one I thought so? That girl's all... Now listen. Počkejte, pane, počkejte, tamhle je drak. What? This is not an encounter I'd foreseen. To já taky teda, ne? Most priority is to douse those flames. Jenom v tom městě to bude na hovno, tady bude málo FPS při tom fightu. Ale nevadí. I shall heal you at once. Hold it. I shall be glad to assist you. Ty vole, tady jsou hrozný FPSka. Not right now. If we're to have any hope of victory, we must employ every tool and tactic at our disposal. Yes, of course.
Nicely done. Its heart is vulnerable. This goblin can strike. Well done. I must stand firm. Já ten štít pomáhá přijít proti tomuhle, výborně. I will finish this here and now. Certainly, how might I be late? Až na ty špatný FPS, jsem rád, že máme další fight s draky. Let our foes cower before lightning's crackle. Please have mercy. I'm not going to take that from you. An ox cart ought to make our journey easier. Walking everywhere is certainly tiring. A on zase odlítne na nic, tyhle, tady to mi přijde, já nevím, já si myslím, že to je spíš v té hře jako, že tohle není intended. Jak se v těch městech občas prostě objeví vlci, obrové, teďkom přijítnou drak, já si myslím, že to je prostě jako bug. No nic, to s tím žebrákem si pojďme najít, jestli nedělám něco jako... In this video, I'm going to show him through the entire, town. Just trek him. You'll see he'll meet his poor wife over there at the bar, Selena. The location of this. No jasně, máme ho prostě sledovat, no. To znamená být tady, počkat, až nastane večer, jakoby stát tady doslova, jakoby fakt, a pak až půjde domů, tak pak bude další progres, no. Tak jsme aspoň trošku ukrátili času bojem s drakem. Škoda, že jsme ho nemohli dostat, teda. Now, listen close, as today I shall tell of a serpent with powers most fell. Our hero ventured into a shrine long enclosed, whereupon he found serpent and soldiers in battle opposed. Though to the soldiers' aid he would fain have leapt, unease overtook him, so behind a pillar he crept. And not a moment too soon, for there came a flash of light, ere the room filled with screams, soldiers wailing at their plight. Then the shrine grew deathly still, and our hero was all alone, for every last soldier had been transformed into stone. Wary of his foe, and with... As the Arisen commands, so must we abide. Show some haste. Seeing his moment, he unsheathed his blade, and brought the pillar low in a thundering cascade. The gloating serpent was caught by surprise, and with a pitiful hiss, 'neath the pillar it writhed. Till mustering swiftly... Jako víte, co by mělo fungovat, když tady sednu na lavičku a počkám, tak on by měl být furt tady. Interested in my ware? Ty vole, tohle typka jsem nikdy nebyl. No to je na tohle. Pleasure doing business with you. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource. Jo, on to bude takhle povídat, takže my podle mě, když tady sedeme na lavičku. A na chvíli dáme takhle doze off. Teď rychle naběhneme zpátky.
Jo, tak on jde. Super. Super. Já doufám, že opraví co nejdřív ty FPSka v tom městě, protože to je fakt občas hrůza. As a matter of fact, Got to face it. No one's coming to my rescue. Některé questy jsou v této hře fakt zvláštní. let me get that. It's just another day, same as the one afore. Ah, Sir Arisen. I've been meaning, I see. 'Twas under you must, and thus, for the sake, though it pains me to... Už to mi někdo již tak checknout, jestli říkal Do you něco perchance důležitého. remember me? Well, tell no other soul of the feared of yet the loss of an... I had hoped that would seem it was not to be. To já prostě nemůžu, že jo, když ho potřebuji sledovat. Tak to nemůžu teď s nima číst. Doufám, že mi neřekne něco důležitého. Jestli vás můžu poprosit někoho, tak jestli můžete kouknout, co říkali, jestli to bylo něco importu, jestli máme třeba This někam is jít. generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in Já due musím time. tady jít za Albertem, nebo jak se jmenuje. I suppose we might as well gather what we can. Se dá něco, nějaký gáblík teďko, nesmí. barely drag my ass out of bed. I end up feeling weary Sets even my after thoughts a down day dark of paths, this rest. place. Je nějaký skleslej. Wish I'd been born a nobleman, son. A hard day's work is its own reward. Suppose I'd best be heading home. Tak co, vole? Wish I'd been born a nobleman, son. Rejoice, my darling. Welcome home, dear. Já by. I spend my days spinning yarns, only to come home to a wife for whose radiance I have no words. Oh, you bold-faced flatterer. Oh, well. What would you of me? Wonder if there's any easy work. Interested in my I'd sooner not wares? associate with drunkards. Takže máš ženu, jasný. Making a coin here. Sets my thoughts down dark paths, this place. Got to work if I'm to put bread Go on the table. on, have a look. All that fuss. And Tak no dělej něco, coin. typkole. Let's see. Where to next? Ne, on tady má být. Interested in my wares?
Well met. This here, I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Tak koupíme rundu Well, všem. I never. The solution eludes me, but I'm certain there is one. Always hustle and bustle puts me right. Listen up, you lot. Albert, king of beggars, is come. Aye, the ale's on me tonight, so drink up, my friends. OK. Aha, díky Mike, díky. V modrém slunečním domě. To teda kurva vůbec nevím, kde bylo, ale už jsme tam asi byli. What would you of me? Whatever it is, I'll... No a co teda, vole? Takže on to takhle pozve na pivo všechny, jo? The hour's grown late. Hilda's going to... Už. A few hours sleep to help order my thoughts. Time to go home and write down. Sets my thoughts down dark paths this place. Tohle to jsem jak když jsme měli hledat toho kluka, vole, v té jeskyni. Tomorrow will be no different. Wouldn't say no to a nice, juicy beast. I only hope my best is good enough. Right, door's locked. That should do it. Co teď, vole, teď mám čekat do rána, nebo co? This tavern, by the way, is... Who's Hilda? So we're gonna follow his house until he leaves. The location of this house is going to be over here in the common quarter. Of course, you came up from the slums like this, and you into this house over here, and he's going to lock the door, which means yes, the door is locked. You'll now have to keep an eye on this house until he leaves. The location of this house is going to be over here in the common quarter. Of course, you came up from the slums like this, and you went through the alleyway, and then we came like this down here onto this pathway, looking at this house over here, which is the house that we're, looking at. You'll see Albert will leave the house, and you'll head down the road, and this time he'll leave the house unlocked so that you can go in. And now... Jo, takže tam musíme počkat, než neodejde z toho domu pryč. Tak jo. Jo, díky Mike, díky. Tak jo, tak čekáme, až Albert půjde pryč. Almost nodded off for a moment there. A chance to put my feet up is as welcome as fine ale. Fun to do. I shall do as you say. Always a fresh breeze blowing round here. I've been here so long, There's not enough more than a saucy rumour.
Always a fresh breeze blowing When round does my here. watch end? There's ought to be said peace and quiet. I feel more welcome here than any place else. I always draw the short Naught straw. compares to a real battle. Let's come. The house is actually grin and open. bear it. Kill I'll him make it and through. give you 3,000 gold. So I guess you get to pick what you do with it. You'll see your map will have been updated. Is go into the house. This happens about like 5 to 10 minutes after you first walked in here, and then you can go ahead and pick up the beggar's garbs. Now there's 3 options that you can do with this beggar's garb. You can give it to Albert himself, the beggar, and he will give you about 5,000 gold. You can give it to his wife Hilda, and she will give you like 3 onyx, or like kind of like gemstones that you can sell for I think 2,400 each. Or you can give this to his other wife Selena at the tavern, who will kill him and give you 3,000 gold. So I guess you get to pick what you do with it. You'll see your map will have been updated. As long as you have the quest tracked, you'll have 2 locations, right? The one at the tavern for Selena, and the other one right over here at Baldwin's estate for Hilda. And if you go ahead and you make your way to one of those locations, or even the fountain itself, and you find Albert when he's doing his begging, and you can go ahead and show him the... I'm in fine fettle. No, zase zbytečný quest, no. Jsou tam 3 možnosti a nejvíc dostaneme, když to dáme tomu Albertovi. Master, my Nebo heart to goes můžeme dát great jeho to první please them ženě, when I'm by nebo your druhý side. ženě, ta ho zabije pak, no, prostě. I'd fain hear you speak on any subject, friend. Might I beg a favour of you? Huh? Many thanks. Alright. Ještě s elfem? Jo, teď? Jo, tak pojď, vydrž, jenom se stavíme tady. Tady? Ale není to jenom jako, že prostě jen tak, vole. Jako má to co dělat s nějakým questem, podle mě tohle je jenom jakože aktivita, jo. Nice to see everyone out and about. Good day, sir. All my troubles clean away this place. Barely drag my ass. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Washes all my troubles clean away this place. Let's see which way the wind's blowing. Aye, sir. What I can do for you? What? You mean to say my Albert's a noble, earning a living in the slum, and you're saying 'tis all a lie? I don't want to believe. Pray. Tell me where you found. Interested in my wares? A hard day's work, is it too? Tak pak ji za několik dní navštívíme. I'll take any chance. Dobře, a... S tím borcem jdeme kam? Ty vole, až tamhle.
Jo, no, to dělat nebudu, protože to není nic s příběhem, přátelé. Being by your side isn't. To já se nechám, ať chodí se mnou, ale jakože to dělat jako nebudem, no. Na to kašlem. A nebo tam, uvidíme. Já už to půjdu dneska zabalit, přátelé. Takže nám doběhnu hezky to uložit. A máme hotový téměř všechno. Zajdeme do toho domu modrýho, nebo co? Modrého slunečního... Dům modrého slunečního jasu. Dafne, jasně, jasně. Tak jo, tak tomu se nějak zítra vrátíme. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Tak. Tak jo, super. Dneska to bylo docela v pohodě. Zase jsme tam narazili na pár questíků, které byly takový jakože k ničemu, ale tak co se dá dělat. Udělali jsme elfy, udělali jsme Sphinxu. Máme už jakoby si myslím, že téměř všechno hotové z toho, co jsme našli. Takže příště jenom doděláme, já nevím, questík 2, co nám tady ještě zbydou, co najdeme. A vydáme se na toho titána. A progresneme ve story dál. A pak asi až nakonec. Takže tak. Takže tak, přátelé. Pro dnešek se mějte hezky. Dávejte na sebe bacha. A uvidíme se nejspíš zase zítra. Do té doby. Peace vám všem.